jdu si do sámošky, ne, koupím si nějakou limču a to, a teď jde policejní auto a jde a zapne maják a jde ke mně a co je a teď najednou to a přistaví přede mnou a já, co je a teď ještě streamu na TikToku, já na lidi, jo, lidičky moje, tak to a teď najednou oni, občanku a já, co? Počkej, teďka jsi říkal, že jsi měl kolik kde? Gin toniku. Na té svatbě. Kolik? 15, 15 gin toniků, Ale... říkám, a, a jak, a já říkám, a na jaký záchytce se si byl? A on, on jsem přišel domů, dal jsem si jídlo šel jsem spát. vás vítáme u dnešní epizody podcastu. Uh, dneska je to číslo 5 a je tady host s náma. Velkolepý Mám už mávat, jako? Řekni tebo... své ano. No, jako. Správně. Právě dobrý, velkolepý, Vláď, ano. ahoj, ahoj. Občas točíš na YouTube. Občas se něco natočím. Občas koupíš nějakou organizaci fighterskou. <laughs> Občas mám psa. Tak. Hej, hoří. Máme tady takový malý požár, ale a tak. jsme to vyřešili. tak špatný ty se spustil. Nedá se, t... oheň se nedá vyplnit, ale my budeme pokračovat dál, to bude zapálený podcast. <těk> děkuji za pozvání, ještě jste mě pozvali. Já z dnešní téma podcastu je vlastně psychický zdraví a zároveň jsem tady teda já, Lišák, Anit. Čím Už jdete. A Láďa. <těk> a ještě já, tak děkuji tady. Zdebe se na začátku. Protože on mluvil a ty si najednou začal a on ještě mluvil. Tak u nás podcast to je v pohodě. Ale když se <tějí> by... to zvykli. Mm. Já to, my to musíme vládě vrátit, a když jsem byl u vládě v podcastu, tak uh, to smazali a natočili jsme to znovu, takže máme jaký dva pokusy. Přišel si vyspatný den, no tak. <tějí> Já <jsem> to viděl. <tějí> Já, už jsem to vymazal, to vymazal z dobrý. Takže to vlastně nahráváme tady v Jim Hubu a zároveň to nahráváme živě, tím pádem, kdo dorazit, tak můžete na dorazit, jenom sledujte vlastně sítě, jako je Jim Beam a anebo naše. A vedeme se na dnešní, dnešní téma, což je psychický zdraví, takže začnu vlastně tématem, jak se máte? Jak se dneska máte? Dobrý. A ne, dneska? začni jakož toho dívka, jak se dneska máš? Dneska? Ano, dneska. Dneska se mám docela dobře, děkuji za ptání, jak se máš ty, Kubo? Teď, teď mluvíš ty. A obecně se náš. <laughs> Vy to určitě <je> poprvý, ne? <laughs> Co vám je? Jako? <laughs> Já nerada mluvím první. No, celkově se nemám úplně nejlíp. Mám pocit, že tohle léto úplně není léto a mám spíš hodně povinností, nestíhám vůbec odpočívat. A i když jsem třeba teď na týden den nebo na deset dní vyřadila gym, tak jsem neměla čas ani tak. Absolutně nestíhám ani v hlavě, ani v životě. Potřeba bych, aby dny měly tak 30 hodin. Takže tak. Takže dobře. <laughs> A na... Ale dneska zrovna dobře. Ale zrovna je dneska dobrý. To jsi to načasovala dobře, jak se máš ty ja, Já to mám taky hodně. No. Je, to, je to hodně. Já bych víceméně souhlasil s Anit. Nestíhám moc. Ale nestěžu si, mám se taky dobře. <laughs> Pro ty noční v práci, jo. No, <laughs> Kažby je možná. To no je Vláďo. Dobrý. <laughs> tak to rozveď. No, co, co já no. Co je u tebe v životě, jak <laughs> jim, se máš? Fudeš. Jako práce mám tak normálně, já jsem svým šéfem, to vy taky, že jo, takže teď jsem si dal volno už roční. A, a platíš a... si jako? Cože? Platíš si, máš placený volno? Bohatě se platím. A nevím, užívám se kamarádů, sám sebe, spíš se sám sobě teď věnuju, no. Jo. Věcem, co mě trápí, nebo takhle, tak se s nima snažím vyrovnat časem a tak. A jsi z jako horní křivce dobrý nálady, nebo spíš? Teď se tým... myslím, že to je spodní. Hmm. Zase. Ale je to prostě náhodou dolů, to jsem se naučil, je to že, tak. Uh, jsem se naučil je to, že jsem vždycky čekal, že začnu být šťastný pouze tehdy, až bude v tom životě dobře, ale to je blbost, jo, takže jsem musel, jsem se naučit být šťastný, když v životě není dobře. Já jsem někde četl a slyšel, že spousta lidí hledá štěstí v životě, ale pak jsou většinou nešťastný, že bude to štěstí taky hrozně pomíjí. Že ono jako hledat štěstí je taky... Já nevím, jestli to jde jako jakože najít reálně a, a říct, a to je, a, a, teď jsem šťastný a zbytej život zase šťastný. No. Super naivní blbosti, no. To je jako <laughs> fakt, je to blbost, nemůžeš si říct, ale tak uh, hledám štěstí ve vztahu, hledám štěstí v někom, kdo mi udělá šťastný. Nikdo tě neudělá šťastný, že jo, jako, že možná na chvíli tě poblázní a potom jako, hmm? jak jsi, budeš spolu, tak budeš na něho přednášet stejně ty svoje nedostatky, že tam je potřeba stejně být sám. To štěstí najdeš v tom, že jsi šťastný sám se sebou. Jakože vydržíš sám se sebou jako bejt, sedět a to je ta samotá to málo kdo umí, já to taky hmm. mám s tím někde hmm. problém, ale učím se tom, to se učíš celý život. je, že to štěstí je prostě jako vždycky dočasný, že vždycky jsi v nějaký moment šťastný, ale už by třeba jenom hodina. Jakože když jsem jel sem, tak jsem viděl frérku, jak měla sluchátka, svítilo slunce, a ona měla boty v ruce a nikam nespěchala, úplně šla v klidu. A já jsem si řekl, jest, ona úplně žije ty, ty momenty, není úplně spokojená to je podle mě ono, že prostě musíš vychut, vychutnat úplně ten jakože jenom krátký moment, byť fakt dobře. Je to prostě žít v tom přitomném okamžiku. Hmm. To je ono, jako žít tady, teď a tady. to je dost těžký, jako. No je to těžký, když koukáš do že jo. A když máš 400 věcí, co máš udělat. Ale tak u těch věcí musíš si uvědomit, že to chceš vnímat, víš co, jakože já zase tady jako nejsem určitě ten, že bych měl úplně pod kontrolou, já už jsem určitě ten, který to pod kontrolou moc nemá, ale třeba když mám špatnou náladu a je mi fakt na píku, tak sedím a říkám si, je mi fakt na o... tak nevím co dělat. Teď se jako koukám kolem sebe a řeknu si, že já tu náladu dokážu nějak ovlivnit a i s tou hlavou si i s tou myšlenkou, že jak jsem byl mladší, tak jsem s tím určitě neměl tak pracovat, ale třeba když mám dneska špatnou náladu, tak si řeknu, nechám mi vyproudit, nechám se být smutnej, dovolím si tu hodinu, dvě, No, chci řeknu, že kam jdu a nebudu to na ty lidi přenášet, protože už ty věci stejně nemůžu ovlivnit, to se staly, víš co. Hlavně řekni, to je zajímavý, jak teďka jak provádíš svoji psychohygienu. Ty jsi mě jednou vlastně vzal sebou, <laughs> jo, což jako, hele, bych vám to nějak jako přiblížilo. Vláďa, hele, sejdeme se v 8 a půjdeme půjdem nějakou krátkou procházku. A pak, hej, tak sejdeme se v 10 a půjdeme na krátkou procházku. Přišel jsem domů ve dvě a nachodili jsme asi 12 kilometrů u Praze v noci. Já si říkám, ty, je to docela záhu, vládě mi píše za dva dny, že nachodil 50 tisíc kroků za den. Je to tak, no. Že 50 tisíc kroků, to je šílený. <laughs> o, díky teda, tohle publikum si ještě vycvičím. Já to publikum trochu spí občas. No, to <laughs> no, nevadí, nevadí, nevadí nic. Je to tak, já nachodím každý den tak minimálně fakt 30 tisíc, ale každý den určitě 40-50 tisíc kiláků nachodím. Že jsi našel nějaký 40 tisíc kiláků, která, to jak kdy, ale 40-50 tisíc kroků na chodí, jako takhle. když jsi jako nejde svojí terapii, ale je právě dobře, jak jsi říkal, že když máš nějakou emoci, tak prostě jako necháš lidout. Někdo to třeba potačuje a pak je to úplně jako sejme. Já jsem to dělal taky tak, že jsem dělal, že ještě v pohodě třeba rok, myslím, že dva. A jednoho dne jsem se vlastně probral vlastně úplně v a trvalo to rok. Jakože jsem se vlastně jako úplně zničil sám o, tím, že jsem vedl nějaký závod sám se sebou a bylo to takové asi nejhorší období mého života, podle mě teď. A víš, to... co bylo původcem toho všeho? Chtěl jsem furt něco. Jako a to bylo že... kdy? No, ne, teď celkem čerstvě. Já si myslím, že tak, Teď dva roky jsem to řešil. To bylo, jak mělo být no, jak zápas. jsem si kupoval tu organizaci, jo. tak to začalo, a furt jsem chtěl vít, pak jsme měli podcast, že jo, a furt jako jsem nevnímal, nevnímal jsem ten přítomný okamžik, takže když jsem třeba seděl doma s Buchtou, tak ta do mě mluvila a mě to přišlo úplně jako s***ka, protože jsem si řekl, že řeším takový problémy, nebo takové věci, že mi to přišlo jako, že to je že mám prostě, moje problémy mají největší váhu a že všichni musí prostě počkat. Jo, takhle, takhle jsem cítil, že by to tak mělo být. A hrozně mi pak utíkal život, víš, mezi prstama, že vlastně, když jsem ty věci dokázal a prostě došel jsem do toho bodu, kde jsem chtěl být, ten den nastal, já jsem říkal, hm, hmm. do <laughs> A podělal jsem se kolem sebe a měl jsem úplně do***ný osobní život, jo, ale já furt jsem názoru toho, že to je něco za něco. jí Nemůž... řekl, můžeš mít všechno, ale za nemůžeš mít všechno, nemůžeš věnovat tomu a tomu a tomu. Myslím si, že když máš třeba vztah, tak ne každý je stavěný na nějaký život toho partnera, že fakt pracuje, snaží se jako vydělávat prachy, snaží se mít nějaký odkaz a takhle. Vlastně každá holka to chce, aby jako ten chlap fungoval, ale jak ten chlap vlastně funguje, tak nechce, aby tak moc fungoval a byl víc doma, což je logický, protože chcete spolu ten čas. Vy se na ty holky nemůžeš za to zlobit, ale je to prostě něco za něco, je to nějaká dáň za to, co děláš, víš? Nemůže se jako všemu věnovat na 100%. Tak. Bohužel to nejde, no, takže prostě jsme všichni ve věku, kdy i ten druhý má mít do svojí práce a nejen čekat na tebe, víš, protože to je celkově obecně v těch stazích. Je to super, když jste do své zamilování, a jste spolu rok, furt v kuse, ale potom, jak, vás, jak to tak opadne, tak chcete žít i ten život a jako žít ten stereotyp, že jste furt doma, je to super komfortní. No, na, já mám spolu hezky, ale pak ti začnou chybět takový ten seberozvoj, je ta kariéra, prostě chodit ven mezi lidi a jde to pak poznat doma. Víš, že prostě se trváváte na místě a když pak začnete řešit problémy, které rostou s tím vztahem po pár letech, tak už je nedokážete řešit racionálně. Protože jste se zasekli na místě před mám pár lety, víš. No a když tak ty se věnuješ jako YouTube a takhle už kolik let to je? 10? Deset, deset. devět, deset. Teď v jaký fázi se cítil jako, že že jako teď jsem tam, kde mám být, v kde, který moment to byl. Mm. Jich bylo víc. Já si myslím, že jsem si vysnil ten život. Já jako to jsem vždycky někomu říkal, že jsem říkal, že jsem fakt uh, důkazem toho, že cokoliv si člověk chce, vymanifestuje, tak všechno, co jsem si v životě přál, jsem měl. Takže vlastně pro mě nebylo nikdy překvapení nějaký moment toho, že máš i, s... i, doma na zdi jakoby napsaný... Jo, jo, jo s... taky no, ale teď už uh, jsem trošku polevil, uh, že jsem se spíš jsem do jaké negativity, takže vůbec nemanifestuju ani si nepředstavuju tu věci, Byl jsem z toho úplně unavený, jakože jsem se naučil být i spokojený s tím, co máš. To je prostě věc, která. To mi taky trvalo hrozně dlouho a jak jsem si říkal, to je na hovno a přitom ty vole, mi chodilo peněz, kolik jsem chtěl, pak jsem si koupil auto, ty vole, mi jsem řídit, a měl jsem řidiče a prostě takový prostě blbosti jsem dělal. A vlastně furt mi to bylo málo, mi přišlo, že jsem furt si říkal, že chci víc. A pak jsem se někdy zastavil a říkám si, že tenhle závod nikdy neskončí, prostě, že jsem měl takové klapky na očích, prostě a furt jsem viděl jenom cíl, jo. Ale to je takové kliše, ale funguje to, že užívat si tu cestu, a to si užívám teď, že já nevím, jako, kdyby teď mi někdo tady za mnou přišel někdo a řekl, ale chceš něco třeba za dva roky, tak tam můžu předat, tak řeknu, tak jo. <laughs> že jo, ale když si užiješ tu cestu, tak ten život ti utíká i pomalej. Protože já jsem furt čekal na něco, jsem čekal, až tam to bude, až tam to, až tam to bude. Ale je to normální, takhle to má jako hrozně moc lidí, ale mě se zastaví, že na tobě, že jo. Zase, když jsem, s kám, jsem byl s kámošem venku a no, koukal jsem do mobilu, až jsem něco počítal nebo něco, tak no, nevím, tak to já jsem se o... ten zážitek, víš co? Ale je to prostě lidský vývoj, A teď vím, že když už jsem venku, tak si užiju ten venek, i když je to těžké. Umět se naučit vypnout. najít ten balans v tom prostě, kdy grind a kdy zase naopak jako svat počítat. Přesně, no neví, takže nevíš tak, takový to období svoje, že to bylo jakože fakt, ale nevím, léto 2019 bylo top. Asi možná jo, možná léto 2018, 2017 to bylo dobrý, pak léto 2020, pak jako já si udělám každý rok jako nic hmm. jo, pak jsme udělali podcast, tak to jsem bral jako úspěch, pak ta organizace, to jsem bral taky jako úspěch. Asi každý, každý rok jsem si dal takové představití, když jsem se přesvěděl do Prahy, že jednou ročně musím dělat nějakou věc, že když půjdu ven, tak aby každý věděl, že jsem udělal něco za ten rok. A tak lidi na tebe jakoby nezapomenou a ty aspoň nestratíš ten rok života. Zase je dobrý mě to toho vypustit, protože jsem se to naučil, když třeba jsem slavil ještě den sám, tak jsem mohl mít peněz na účtě, kolik jsem chtěl. Mohl jsem mít, nevím, odběratelů a view ten den, kolik jsem chtěl. A stejně jsem byl doma sám a v ten moment jsem si uvědomil, že, že to je pomíve, víš, ten úspěch, ty peníze, ty věci, že je to tady s tebou přes den, přes normální dny, ale v ty dny, které jsou vlastně důležité pro toho člověka, tak to tam nehraje moc žádnou roli. V jaký moment jste byl nejšťastnější vy? Já? Co to bylo nebyt? co Třeba by Nekon... společně, já nevím. V jaký moment jsem byl nejšťastnější? V létě 2012. 11. jedenáct, už je ten To byl, mě to měl být konec světa, ne? To, Já, to měl být konec, to bylo léto, než jsem odletěl do Ameriky. A to se pamatuju, to jsem byl nejšťastnější, neměl jsem žádný starosti. Ještě s mojí první holkou prostě jsme jezdili na chatu. Jsme, hráli tenis, dělali spoustu prostě věcí. A to, bylo, to bylo dobrý, ale to bylo, to bylo bez Vlastně to období, kde bylo bezstarostí, no. Já to mám tak, že jako, taky přesně, nastavuje se vždycky nějaký cíle pak je dosáhnu, ale už mám zase další cíle a je to ta never ending story. Ale zase já jsem takový, že prostě já nedokážu říct, když už mám polovinu toho projektu rozdělaného, že bych řekl prostě se to. Já si řekl prostě třeba teďka tady mám ty dvě věci, které jsou fakt ne, které děláme na jedný dva roky, na druhý rok. Prostě už teď se to sešlo, takže teď je to fakt jako heavy. Taky mám nejradši, prostě bych se sebral a odjel na 14, někam se zavřít a vypnout telefon a tak dále, ale říkám si, teď to dotáhnu. A to je taková klasika, že teď to dotáhnu a pak budu mít klid. Never ending, story, no. ale teď to chci fakt jako splnit, no. že jako v září fakt už chci minimálně na dva týdny. No já je... na druhou stranu jsme já jako asi ty mentality, že kdyby dlouho nic nedělal. to no, je, to je, je to, to je, já jsem prostě šťastný, když v životě v něčem progresu, ať je to v jakýmkoliv ohledu, ale musím se někam posouvat. A ve chvíli, kdy se jako nikam neposouvám, tak trpím. Takže to je takový jako úplně, to je jako oxymoron, víš že jsem v taky jako začarovaným kruhu, ale musím se s tím naučit já, jak pracovat, no. Ale nejšťastnější dva, dva, dva jedenáct leto, to mi byly čtyři. A... <glorat> já bych tě nejradši obejmu <glorat> Jako promiň, a pak si dáme takový společný hak na konci. Pak v autě to nevybrní. <glorat> Anit? No, já přemýšlím, protože vlastně jakýkoliv období, já si vzpomenu, i když bylo šťastný, tak tam vždycky je taková ta jako ten zádrhel, že se stalo něco. Třeba minulý to bylo úplně skvělý, ale když se nad tím zamyslím trošku víc, tak jsem tam měla nějaký jako rodinný úmrtí a takhle. Vždycky se tak jako v tom seknu, že vlastně nevím, jestli bylo tak šťastné. Hlavně člověk má tendenci samozřejmě zapomínat ty špatné věci, mm. takže uh, napadlo mě jako první leto 2019, to bylo super, to jsem jela na několik festiáků, vlastně s bývalým přítelem, byli jsme to bylo to úplně super. Takže... Já nevím, co se dělal. Js... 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 bývalý přítel, já. No a těch období asi bylo víc, ale určitě taky nějaký 2005 třeba. Co se narodila? 2000, no, kolik se narodila? 99. Aha. A ty? 94. Ty? A ty? 7. 6. Hezky. speedu <laughs> <Když> jim... <laughs> jsem zkoušel. Ale co ty, boj, byl nejšťastnější? Hele, minulý rok na Islandu. Jsme se zrovna bavili o tom Islandu, že bys tam, jo. že bys tam letěl. A v, v ten moment, jsem fakt jako šťastný. Já, já jsem nebyl moc na sítích, ale zároveň jsem měl po nějaký závodní sezóně, co jsem mm. to měl by v plánu. Tak jsem si jako řekl, ok, zasloužený. Jo. Nějaký rest jsem si dohnal, že jsem měl jako čistou hlavu. A protože jsem tam jenom jezdil v autě, kam jsem chtěl prostě. Já jsem se tam nasnídal, koukou jsem na mapu, řekl jsem si, je, tady je vodopád, tady další vodopád, razím. Tak jsem se vrátil, hej, to bylo tak super, jakože ta svoboda, víš co, já jsem byl tam stádo kráv a já, že super, jdu za krávama. A prostě šel jsem za krávama, čilu, to ním, vlastně méru dál, hej, to bylo tak super. Ale to máš pravdu, že to jsem, takovýhle ty šťastný momenty, to bylo, to je, to je, i třeba právě po těch závodech jsem měl, no, vždycky, když jako něčeho dosáhneš, a pak máš takový třeba 14-denní okno, když si řekneš, že ten relax je zasloužený. Tak v tu chvíli je to prostě super, ale to zase nemůžeš právě nebo třeba aspoň já dělat, jako nedělat nic pak třeba půl roku. Že? Mě prostě ubíjí. Ale to je pravda, ne? že vždycky, když něčeho dosáhneš, tak pak máš takový zasloužený období relaxu a to, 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 je, to je, skvělý. já si to dávám jako, že Odměnu. jako dárek, no víceméně. Já jsem třeba někdy jako necestoval a tak, protože jsem si chtěl koupit ten byt, což byl jako pro ně velký milník. Teď ho vlastně má, a hned jsem jako prostě bo v době je to do Paříže, říkám si, OK, teď můžu jako objevovat ten svět, protože už mám ten jako to zázemí, už mám. A už můžu jako trošku polovět tam letom. Ale vždycky tam jako něco za něco prostě, no. tam ten balanc prostě v tom. Dobře. Je to tak, no. To byl naše nejšťastnější momenty, dobrý. Vy teda máte třeba už deset let starý. A jako počkej, já taky nejsem vůbec, že bych se chtěl zabít 90% času, ale ta se snad nejšťastnější a do teď se to vybavu prostě. Úplně bez starosti, žádná práce nebo nějaký brigádičky a tak dále. mně to přijde, že v tom životě čím míň máš starostí, jako takových víc máš pracovních, jo. Ne. čím víc máš starostí, tím, počkej, čím víc máš starostí, tím míň máš radostí. Ne. No, a čím míň máš starostí, tím víc máš radostí. No, ale je to tak, víš, že když máš hodně prostě stresu a závazků, tak je to takový, je to vyčerpává, no. Je pravda, když jsme se třeba přestěhovali do Prahy, začali jsme tady točit videa, tak to bylo fakt jako chill, ty mm. jenom chodili prachy, platili jsme jenom nájem, neměli jsme žádné náklady, že jo. Já nevím, co jsme dělali, kupovali si mekáč a hulení, asi to bylo. <laughs> na <naš> vrchol. <laughs> ne, ale taky jako na to tak rád vzpomínám, ale ve výsledku jsem stejně, když jsem v tom, tak to neuvědomíš, že jo, že to je no super yes, life. Mm. Tak jsem já, no chtěl bych být už tohle, chtěl bych mít tamto a tamto, ale nejvíc jsem si dával už pozor, když jsem udělal nějaký mlník, že jsem na něčem pracoval rok tak přichází ta nejhorší hra potom, protože už jsi vlastně šťastný, tak máš tu euforii, týden, dva, pak to opadne a říká, já tomu říkám křižovatka. Ty jsi pak na ty křižovatce a ty víš, že můžeš dělat všechno, ale nevíš, co máš dělat a stojíš na místě a pak to začne. A je to taková, tomu říkám trošku deprese, protože ty vlastně nevíš, kam se posunout a to než to vypřemýšlíš, tak to je ten proces toho odpočívání. Hmm. Ale já jsem to dělal tak, že jsem hrozně na sílu chtěl něco vymyslet a tím jsem se úplně zničil. Pak jsem hmm. na vyhoření, že jo, to je prostě... Jako to je pravda, že máš tolik možností dneska, no. zvlášť těma sítěma, že, že prostě mm -hmm. ty můžeš se vydat jakýmkoliv směrem, ty můžeš mít produkt, nějaké služby, nebo prostě cokoliv můžeš Puchář, dělat. Klidně. Co, jako fakt cokoliv Příklad. můžeš dělat. A je těžký občas se vybrat, takém směrem chce šít. No. A to většinou vnitřně jako cítíš nějak intuitivně, kam, je to jako, že fakt vnitřně táhne a nejenom, že za vedinou čísla, ale že to je fakt hmm. to, co chceš dělat. Vždycky se mi to tak vyplatilo, jakože když jsem něco udělal na sílu, nějaký video nebo tak, to nemělo čísla. A když to bylo, že tak je to přišlo, a jsem to cítil, tak to bylo ono. Hmm, je to asi pravda, že musíš věřit věděte intuici, no. Většinou tak jako, jako, Že většinou je ta věc, nevím, když ti někdo dá nějakou otázku, a myslíš na tu první odpověď a říkáš, no, já to je sračka, tak dáš tu druhou, tak ta první byla většinou správná. Vždycky to první. Hmm. Já vždycky se rozhodnu podle toho prvního, co mi na vyskočí. Já vždycky řeknu schválně špatnou. ať <laughs> máš zábavnější život, že to... no, je to. Málo drama. Přesně. No, jak třeba teda pracuje, jak třeba pracuje na psychickém zdraví? Nějaká jakože, taková psychická hygiena, co třeba pro ní děláte na, na denní báze nebo na týdenní báze? No, Myslím, že to cvičení asi by tam mělo být určitě, že. Ale jako třeba nevím, teď jsem byl na, na tréninku a že bych z toho teda radost se fakt říct zadá. Pak byl jsem zbytý, jak pes, šel jsem domů, a já si <těz> <těz> já to můžu říct. Víš Tak půjde jsem půjde šel půjde. na 50 tisíc kroků, že jo, to zase. Já si myslím, že už je to individuální, protože ta radost toho sportu, jako když už ji mají zažitou, že jo, a nemáš třeba formu. Jak já třeba jako vypadám dobře, ale není ta forma už jaká byla, takže už mě to ani jakoby nebaví, že jo? Ale. Psychické zdraví je pro mě tak, jsou nějaké rituály a nějaký stereotyp ve tvém životě, takže mě baví, já nevím. Ráno pomazlit psa, tak mírně, aby to neza, nezašlo někam dál. Jo, trošku takhle. Čeku. pojď si na mě sednout, tak. Nevím, Pustím si jako rád hudbu rád si jdu třeba TikTok na 6 hodin minimálně. <laughs> to je skvělý pro psychický zdraví. Pro psychický Jež zdraví, takový, si nad, ráno hned vypytlat yes, celý ten serotonin pěkně do, do toho displeje. A taky máš to, že když ti je na, tak ti to úplně depresivní věci. A to je podle toho, ale jo? co lajkuješ a na co koukáš díl. Jo, ale jenom, že já už na ty věci nekoukám a třeba je nejhorší, že třeba jsme byli jako, byl jsem, s Filipem z podcastu, on se rozešel s holkou, ne? měli jsme celou dobu uh, mobily na stole a mluvili jsme o tom, a ty holky, fuj, do pekla s nima. Píš, a já, ne, ně buď gay. A, no, no, to nevím, a já, ó, se kašli na to. Tak a tam chodit spolu. A teď právě to a on. A já jsem přišel večer, jsem se chtěl koukat na TikTok a to jsem se rozbrečel normálně. A já, a proč on? je tam furku, pojď se ty videa. A, a, tam bylo, nikdy musíš nechat tu osobu nechat dít, aby mohl být šťastný. A on, ale já nechci, aby odešla. A já, musíš ji jí nechat jít pryč. Ať tá ne. Víš, a je to to psychický zdraví, to je hrozně individuální, prostě jako, já si myslím, že na to není lék, ale myslím si, že ten pohyb by tam měl být, mm. jo. Ať no. chůze, ne, ne, přehnaná, tak i to fitko. A i když to nemáš radost, tak ono se to projeví v celém tom dnu. A myslím si, že hodně dělá jídlo. Jo, jako mm. že těžké, jako asi když máš nějaký hezky nastavený jídelníček a jíš správně a víš to, tak ti to dělá pak radost třeba měsíce, nej to hned. A ale asi podle mě dobrý lidi, no. To ti dělá dobře. Právě s tím cvičením je takový, že hodně lidí to chápe, takže jako cvičíme kvůli formě. Mm. A že my reálně cvičíme, protože se, se nezabili. To by zlup. Jakože... Jako fakt, <laughs> tak ty, ty se asi nezabiješ nikdy, vole, to ani nepůjde, ne? Já, tako, jako kupově je nejhůř, tady znáš. Tak, jo. Ty, kdybych tě chtěli pobodat, to nepůjde. <laughs> ne, ale je pravda, že když máš <laughs> fakt, fakt, na a fakt mám jako extrémně stresu a už, už nevím, co já dělám, ty dechové cvičení, mám takový různý a ty ledové sprchy, taková klasika, ale to jako je fakt vědecky podložený, že to ti pomůže. Ale když ani to nepomů, nepomáhá, tak prostě, když už je to moc na trénink, a jako nikdy se nestane, že bych se pak cítil hůř. Jo, jsou tréninky, které pak je to takový jako, ano, dobrý byl jsem, ale nikdy se mi nestalo, že bych šel a bylo to horší. Většinou je to naopak že za mě ten trénink prostě je, je, jako číslo jedna asi věc. Ty ti převedeš jako psychickou bolest na fyzickou? A nejhorší je, to se mi, ty, to se mi teďka stalo. byl jsem cvičit a fakt mi bylo na A prostě potkáš nějakýho týpka, který chce si povídat. A to je hrozný. že ty, nechceš být Ne, tak ty nechceš být Takže, ale boj. Prostě je ti hrozně, máš kapucu sluchátka. A teď tam prostě jenom seš. Vole, nechci se s nikým bavit, no. Víš co? Tak to je nejhorší, to je přímo měl jsem dímu, tak se tam tak zvedám, že jo, koukám, poslouchám hudbu a najednou přijde tam nutý. on děláš to špatně a já. Ne. Jako jo, fakt a on, a já ti to ukážu, můžeš ten trénink bude se mnou, já. ale já nechci. A on, tak já ti to aspoň ukážu a budu jít na to dát pozor a já, ty Co? co? No. Co, co, není možný. Tak si tam jdu ten biceps a on, zatni to takhle, jo? A já, tak to zatínal. A on, dobrý, dobrý, on, a tak já si dovolit mašinu a pak se vrátím. A já, Snadné ty vole. <laughs> tak si řeknu, že jdu a žeru domů. A teď normálně to jdu a najednou on nade Tak co? <laughs> teď to, pálí to? A já, pálí, no nevím, jako pálí. A on, tak počkej, já tam dám prsty, ať to tak za. <laughs> tak jako sedím a já, jo, jakože mi bylo blbýho poslat Tak on to zase myslel dobře, víš co, tak zase... To, to je to nejhorší, že to myslel no, dobře ty lidi. Takže mi dával prsty do břicha. <laughs> tak, já tam byl a já, tohle už stačit ty hajzle a furt, a tak mi to, a já že už to bolí. A on, ale to má bolet, a já, ale ne, že mi vyrazíš dech, ty krete. <laughs> tak teď najdu já, že jdu do šatny, tak to on, jasný, já se ještě co? něco vole, tak sedím v té šatně, a on najdu. A já už to nebaví, teď budu s tebou v té šatně. A já, no, tak jo, tak tam do mě mluvil, a on, a to ví, teď jsem to měl blbý, a táta tam měl takovou manželku macechu, ale se zabila tak dobrý, a já, ty vole, co? A ty tam tak sedím, a on, hová to kráva, ty vole, díky bohu. A já, jo, jo, a já, co táta, on, teda to taky nenávidím, <laughs> tak, tak, jsem šel domů, že úplně v depresi ještě je větší a bolelo mě břicho. To bylo, jako, jak... fakt nejhorší, ale jako jak říkáš ty, tohle je nejhorší věc, no, se může <laughs> je to se Je jedno no. z nejhorších, věcí. Ale třeba když jenom, já třeba už potom náladu a teď někdo přijde je fanoušek a jakože mi nějaký hezký slova a jde dál. Hej, mi mě to hrozně jako bůh. Ale jo, když ti řekne, jo, půjdu vám toto, ale ne, když, ne, když, jako větí fakt na a teď máš rozvíjet nějaký složitý konverzace, jsi na Lekpresu, tohle je z tebe, máš sluchátka, tam tě depresivní písnička. Já jsem ještě nestalo, ty vole. Nepomíná, Kámo, já bych za kámo, ty vypadáš hrozně, když jsi na s... a to jsem tě párkrát viděl. Ukáž, jak vypadá, byl, hele, jednou, víš, že byl Kuba na ty víš, co řeknu, ten příběh z náplavky, to jsme ještě s Bejvalou byli, se Štěpánkou Kuba měl před závodama, a nějak mu bylo zle už, a my jsme natáčeli na náplavce, chodili jsme bez trička za lidma, což už samo o sobě není to příjemný. Jako kuběr. bez trička nebo s tričkem? Teď jsem řekl, že bez trička. Já špatně rozumím, že tady je ozvěna. <laughs> Be, bez trička jsme a prostě jdeš a už jako to samo o sobě není komfortní. Že? No a takže Kuba už byl takový jako nenaladěný a pak Štěpánka tam do něj nějak ryla ty to to samo viděl poprvé bouchnout. Jako bylo to tak, že tam, tam něco s míčem bylo něco, ne? na náplavce nebyli prostě lidi, jo? Jo, jo. A ona řekla, ať někoho oslovíme a já. a Kuba, a Kuba, tak. Tak kdybych ti řekl, tady je míč, kupni do něj, ale on tady není, viď? a ještě <laughs> pak he, a já. <laughs> já už to kudl. A ona, co <je>? říkám, utíkej. Ty <laughs> ale... Jo, a na hovno, to jde. Byla fakt krize, já jsem byl hrozně klidnej. Jo, jo. Ale to je za mě úplně klíč k tomu být jako šťastný, že jsi prostě klidnej jakože ta filozofie stoicismu, to je prostě úplně... Já si někdy rád vyřvu, jako... Nebo včera, včera uh, jsem se mi stala fakt randovní věc. du. Uh, jdu, jsem na telefonu, zase klasická procházka, že jo, 30 kilometrová, tak jdu a jdu si do sámošky, ne, a koupím si nějakou limču a to, a teď jde, jde, policejní auto, a jde, a zapne maják a jede ke mně a co je, do... A teď najednou to, a přistaví přede mnou, a já, co je, a teď ještě streamu na TikToku, já na lidi, jo, lidičky moje, tak to. A teď najednou oni, občanku, a já, co? A oni, v občanku, jakože, a já, to můžete dělat, jo. A to byli státní, že oni, co myslíš, já si, jo. tak to, a já, že nemám občanku. A on, tak jméno, narození, tak jsem tam říkal, kam máte namířeno, já, pro Limču. a on by to nahrával, a já, ne. A on, co to hraje, a nic. tak, tak jsem to vypl, a on, tak teď vážně, kam jdete, a já, pro limonádu, jako, že to nechápu, jako co je. A teď on, no jako, že měl nějaký údajně na mě. A já. A už jsem začal smát, a já, tak už mě zavřete, mi to je. No. A oni, ne prank, a já, jo, super. A, dobrý. A on. No tak jsme, že chtěli pokycelný, chci se povozit v autě a jo, tak jo. <laughs> tak, ale my jsme si vzali vzadu do auta, a teď tam byl vysílačce, vysílat ne, oni o, ně, něco kód, oni jste tady na hostivaři, a oni, ne, teď jsme odjeli a teď jsme jezdili kolem na ty hostivaři, že jo, v tom autě. A já, to je, co se vám dejte, stalo tak šílený on. To je, teď tam tady vezmím bez, bezděk, jak se vám to pokal. já, jako fakt, a oni, jo, kámo, jak jsme pak vypli kameru, jak jsme ho naučili, že to nedělá, a já, uuu, a já máte tady nějakou výzbroj nebo něco za oni, mám tu helmu s nočním viděním a můžu? Tyhle to tam zkoušel. <laughs> jsem koukal a já, tyhle to je paráda, já bych chtěl být bengal. Já vám chodíš na procházky, <laughs> jako by, jako je ne, Mám tady i fotku, oni, že jako, špatný... Ne, ty babičku to neukazuj, ty vole. <laughs> já tu babičku nemám bohužel, ale tady byt, oni, uh, oni. můžu si fotit, máme špatné fotky. a káva, jasný ty vole, to je jasný. Tady, tyhle jsem si já felil, Já tak přísám, že do teď jsem ti nevěřil. <laughs> Ej, doteď jsem ti nevěřil ani slovo. No fakt. Ale teď už začíná být Ty mít problém, když to ukážeš. Tak jako tady asi ne, ale tak kdybych to na Instagram. Jako asi vlastně bychom je měli zablurovat, protože... No, <coughs> takže super, den ti raz. Hele, ty máš nějaký, nějaký trasy už, nebo prostě ješ random. Za nosem. jsem. Hm, tak tady je Václavák, tak jdu. Ne, jako, ale kolikrát jsem třeba jednou Jsme skončili z ně, uh, nějaký party a byl, skončil jsem na Žižkově, bylo <coughs> pět ráno. A já jsem se bál je tramvají nějak, jako nevím, jsem nějaký divný tušení, tak jsem šel pěšky na hostivař, jako. Pěšky. Tak jsem vystřízlivěl, že jo, přišel jsem domů, a proč jsem to dělal, protože jsem ubr, vlastně Uber. Jako, že mi to vůbec nedošlo, ale jako, jako teď už se to snažím, jako to chci omezit, no. Tak co, to chození? Nebo? No, rád bych to chození už omezil, protože je to celý den zabitý, že jo. Ale chodíš přes noc nebo přes den? No, ty voleš, když 40 tisíc kroků chodí přes noc i přes den. <laughs> je to celodenní záležitost. Ale jako kolikrát, já nevím, třeba ráno jdu, tak to jen co posledním doma, třeba já nevím, 6, 7 a řeknu si, já nevydržím být doma, tak jdu, tak přijdu ve dvě ráno, ale jsem v klidu, že jo. No, ale když tebe lidi poznávají, tak nemůžeš jít takoby trasou centrem, ne? budu no. zase to seru, když jako když třeba kolikrát jsem takhle byl venku někdo, můžu se, jít, já jsem tady, máš z Prahy z Ostravy, můžu se vodě, ne, teď jdu, <laughs> já mám čas, nech mě jít, <laughs> do země, tam se jdu projít. A ne, jako mě, mě potkávají jako fakt třeba fakt super lidi, 99% normálně. Zásadně se nefotím, když jsem na párty nebo že jsem opilej, tak to vždycky řeknu, že ne. A oni, cením. Mega, že z něj a já. Teď on, děkuji. Díky, kámo. A já, pohodě, <laughs> děkuji. <kámo. A> já tě <laughs> miluju. Jako, takže jako to dělám třeba zásadně ne, ale jako, jak vždycky se mi třeba zeptají, jako, nebo tak někdy mi to nevadí, že rád pokecám, když jdu, někdy jsou horší. Takový, že vlastně se povídat, neví co říct. Že jsem tam seděl a on, ty vole, jaká vidím. A já, jo, já to byl taky, jo, on. A no, a tak, a já. A co děláš tady? A on, no, jdu ze školy, a, to, a co děláš? A on, automechanika, no, on, mě auta moc nebaví, a on, je taky ne. A, a já, no, proč to děláš, on, já mluvím auta. A já jsem řekl, no, to je f*** NPC konverzace zase. Tak tam s tím jsem, jako takhle, že s těma lidmi jsem, asi jich váž, tak dávajme na chleba, že jo, takže kolikrát to... Jako za ty fotky. Za ty fotky, nebo za tu chůzi spíš. <laughs> ale... Nevím, vážím si každého toho člověka, jsem s ním rád. A tak nikdy já to nemáš náladu, to je normální, no. Jako nejsem k ním jde arrogantní, protože třeba tě sleduju dlouho a nechci jim zkažit ten zážitek, ale třeba někdy jsem byl a někdo. Přes tebou vypadáš dneska nějak divně, a tak mám zk... náladu, no. A on. Já bych nečekal, že lidi jako ty mají špatnou náladu. A no, však já jsem robot, no, tak jsem zapomněl. To je Tak jako, to hodně pomíví, no, ale musíš mít, to se Podle mě o tom to je, vlastně, když točíš na té internet, tak bys měl ukázat, že jsi člověk, no. Máš špatný dny. Bych, když bychom jsme se byli projít, tak to bylo nějak třeba kolem půlnoci, půl jedný. A šli jsme ok po slaváku, okolo tu a nějaký mladý klučina tam za mnou přibyla. Franto, čau. No jo. Já. Franta Nová, čau. Jo, fakt ho tam přesvědčuje, on pak. Říká, já nejsem, jsi, já nejsem Franta, vole. A on. Franto, ty vole. No, no, jako, Franta, ty vole. No, jako. kde je Franta, ty Vyšák. Říkám, co to je do prdele, ty vole. A on byl světej, já těm tě říkal. Jo. A pak jsme potkali 13-letý holky v jednu ráno před duplexem. Nevím. Že se chtěli fotit s tím, ne se mnou. Ne za mnou včera. Nebylo jim 13, bylo jim <laughs> osmnáct. No, v životě. V životě. Asi ne, no. No, protože jestli se míří procházka. Ale <laughs> <laughs> no. Jsi Šel do heavyweightu. Co? Jsi šel do heavyweightu. Heavyweight? jsi šel do heavyweightu, nepochopil, to je jedno. Takže pádně, ty pro psychické zdraví prostě chodíš. Je Něco jako Forest prostě běhal, ty ty chodíš. Je to tak. Co děláš třeba ty, ale pro psychický zdraví? Kodě? Koně ne. to na to. Kodě? Zvířata? Občas klastáš. Uh, to byl tak trénink, jenom. ale to tě moc nebaví v poslední době. A uh, já. Ano. Je, Děkuji. je to zajímavé, Co máš na té no noze? Vydejte to, to vám, to. co bylo tam, nebude tady, to, co je tady, nebude tam, tak si přestaň stěžovat a budu rád, že to vůbec jsi. To je dobrý. <laughs> dobrý, dobrý že ale... To je dobrý. A přeložíš, takže to je jako běží momentem prostě. Mm. Prostě jenom buď šťastný. Tak. Život. Neřeš. Tak to to nejsou ani tak dlouhý, ne? No ano, za buď šťastný. Okay. Be happy. Při, při, život. No a co dělám já na jako psychogenu? Já jsem nad tím přemýšlela. Pak jsem se tady zažrala do super historek, takže už jsem přestala přemýšlet. Ale já vlastně jako nevím, no. Mě v poslední době nedělá nic moc radost, ale když si... Když se zamyslím nad tím, že bych jednu z těch věcí měla vyřadit, tak asi budu nešťastná, takže určitě jako koně, ale kůně nemocnej, takže tam nejezdím moc radostí, ale zároveň vím, že jak bych tam nejezdila, tak bych byla víc nešťastná. To stejný ten pohyb, ne, jak říkáte, že to je spíš jako dlouhodobá záležitost, tak přesně mě jako neudělá úplně radost ten jeden trénink, ale třeba dneska jsem uh, fakt po dlouhé době měla pocení ve fitku a fotila jsem si formu a na to, že jsem za leto zhubla 4 kila a podle mě za ně odtekla všechna voda a všechno, tak jsem úplně koukala ty fotky a říkám, ty vole. Já to viděl. Dobrý, jo. Dobrý, do. 1 až deset hodnocení? 11. Děkuji. <laughs> Správně. Naučený. <laughs> no a asi taky spoustu těch rutinních věcí, no. Mm. Že, že, jak Vláďa říkal to jídlo, tak to dělá mega moc, mm. jakmile nejím dobře, tak vím, že to extrémně má s mojí psychikou, to je fakt jako hodně poznat. Takže jídlo, a asi tam moje nějaká rutina, no, která, která v tom mém životě je. Co ty, Kubo? Cvičím. Cvičím. Ne, ale mě pomáhá právě mít jakoby, rutinu a svůj režim, jako když na konci dne do spát a řeknu si, yes, prostě měl jsem dobrý jídlo a trénink a udělal jsem tohle, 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 tak jsem jakože spokojený, jak do spát jako fakt čistou hlavou, říkám si, yes, dobrý den. Ale já většinou potřebuju ten čas sám pro sebe, jakože já když jsem často s někým nebo mezi lidmi a nemám ten aspoň třeba jeden den takový ten detox od všeho, to dobím baterky, tak pak jako jsem takový, že jsem nesvůj, já potřebuji fakt jenom dobít ty své baterky doma, být sám v tichu, izolovaný prostě a pak mi jako je dobře, že jako musím furt mít čas sám na sebe, takže já když si třeba manažuju svoje dny, tak řekněme, že mám mít nějakou jednu schůzku v tom dni, tak už to je hotovo v ten mm. den, jakože to dvě. Prostě vím, že to je moje kapacita na ten den, tam dojdu schůzku a půjdu dělat svoje věci. Já, já, já bych nebyl to... schopný, jako ty podle mě máš jakože schůzku a další a další, a ty bych, a bych umřel. Jako, že uh, uh, bych to... prostě večer doma a šel bych se asi projít. A to mi zase nevadí, jako se s těma bavit, jako takhle za těma lidma nebo něco řešit, to mám rád. A ty no, jsi a... možná jako introvertní povaha. Nepůsobíš tak. Mám jak ty, jako. Jako třeba po covidu to zem byl teda hodně. Jakože po tom covidu to jsem, já jsem si jako nepřipouštěl, to jsem měl fakt problém, jak jsem byl zavřený, tak jsem vůbec nechtěl chodit ven mezi lidi. To bylo super. Tak jako pro tebe jo, <laughs> ale jako já jsem byl, já jsem fakt šílel, protože mm. já jsem furt chtěl něco dělat, furt jsem byl zavřený, už to pak zašlo srát, že jo. Já jsem dělal největší blbost v tom covidu, že jsem čekal, až to skončí. Já jsem čekal rok a půl, ty vole, u Netflixu jako, nejvíc jako rok a hrozně to uteklo, od té doby mi hrozně utíká ten čas, potom covidu mi přijde. A už je to lepší. No, ty hodně trpíš, když, když, když jsi bys, sám. Jo. jo, strašně. Sám? Jo. No, jo a, to je, a, to je, další věc, že teďka prostě, jak toho mám hodně, tak já nejlíp pracuji, já mám kancel se skvělými lidma, ale já jsem ta povaha, že já čerpám energii z lidí. Takže jinak bych chtěl pochválit Kubu, my jsme spolu byli čtyři, tři noci. A dvě noci to bylo. Dvě noci, tři dny. Dvě noci. Dvě noci. Jsme spolu byli v kuse, v Jim Beamu, v Košicí, byli jsme spolu na pokoji a zvládli jsme to, Kubo. Jako Bylo jasný, že já to zvládnu. A to jsem ještě kašlal do pěti do rána, každý den do pošta, že jsem se může chtěl může udusit. <coughs> já jsem říkal ve vlogu, o Kuba spí nejvíc majestátně, co jsem v životě viděl. <coughs> Děkuji, jak majestátně? Kamaráde, já ti to ukážu, jak spí Kuba. Já spím prostě takhle. No. <coughs> Jakub, <coughs> si lehn lehl jsi na jedna noha a <coughs> také si položil ruku. <coughs> ráno se probudil úplně bez stejný polozdál. <coughs> Dobré ráno vstal, šel si žahlit vousy, vole. Já tam do pak do... spíš? Jo, jo, já tam do pěti do ráda, kámo, já jsem ho nechtěl budit, já jsem měl nejhorší kašel, co jsem v životě měl, já tam za balení No, A no, jak to jsem nechtěl říkat, co jsi se ptal, jsem se trošku Jo, jo, Takže mě se Jo, jo, já potřebuji, já jsem šťastný, když jsem mezi lidma, když prostě se bavím s lidma a, a tak dále, tak, to, to, to je super. Ale teď, jak toho mám hodně, tak nejlíp pracuji sám doma, že teď jsem většinu času sám doma, pak jdu sám cvičit a je to takový, jako to mě zase vyčerpává. No jak kdybych žil život, tak to jsou úplně v prdeli. kdyby žil jako podle mě, tak tak Měl je. Bys formu, ale. To je pravda. Ale a já Konečně to pořádnou, ale. A už se začíná zase. A ty nemáš 140 kg, a teď si dávej pozor. Že? Co jsi říká? Něco, tak desetkrát jsem tady načala větu, ani... Aha, promiň. Jo, promiň, jsem ani že jsi tady. Já, ne, já to jsem na není ne, zapomněl. Ne, a teď jak se jsou ty, že to je lidsko povídej. To je A když už něco chci říct, tak... Promiň, povídej, povídej. Nic už je jedno. Ne, teď už to musíš říct. Nic, já jsem chtěla souznít s Kubou, protože by ty jak čerpáš energii z lidí. Ty vysávám. Jo. Super, děkuju. Ne, ale jakože já to a fakt vlastně jo, cítím, já vím, že strašně moc lidí je takových, že hrozně rádi jako chodí na srazy a i pořádají srazy a chodí na takové ty akce, kde se jako můžou vyfotit. Já trpím. Já jako samozřejmě strašně si vážím toho, když za mnou někdo přijde a úplně si to potom nesu domů s tím, že jako mi někdo řekne, že kvůli mě začal cvičit a takovýhle věci, nebo že ke mně je to hrozně hezký, ale jako je těch lidí víc. Tak já vždycky se v takovýchhle akcí, protože většinou se nevyhnete tomu, že když je to na větší akci, tak je tam víc lidí, vás zná a já chodím jak chodící mrtvola domů a je mi normálně už úplně duševně zle, nemůžu ani mluvit a to nemám jenom jako s těma lidmi, ale že jakmile strávím třeba je to jak u jakých lidí, protože s některými už mám jako nastavený to, že prostě máme třeba takovou autistickou chvilku, kdy si opravdu jako lehneme a potom hodinu jsme na mobilu a nemluvíme. To je super. Jo, jo, jo. Já to Když super. máš toho člověka, který tak sdílíte prostor a vzduch, ale vlastně ignorujete jo, se, jo, jakoby. Časně. Ale jste v, jako, komfortní v tom. Já si myslím, že je důležité s lidmi, se kterými se člověk vydá často, si tady to jako se vlastně, naučit, být vlastně sami s těma lidma. Že si, já když jsem vlastně, jsem v koroně bydlela se dvěma klukama uh, v bytě 2 k a my jsme to měli nastavený tak, že jsme se vlastně jako ignorovali úplně a každý si dělal něco svého. No, a potom jsme na sebe tak jako zavolali, jestli jdeme hrát PUBG, pak jsme hráli PUBG. Protože <laughs> u nás ty lidi nechápou, že pro nás je ticho občas komfort. Jo, no občas to, občas hodně často. Často. <laughs> že jako fakt kolikrát ticho a vlastně pro nás to není vůbec jako divný. Ne. Když jsem třeba s někým najídla a nemluví se, já jsem jako v pohodě, prostě jím a sdílím ten prostor s tím člověkem, jsem dobrý. A někdo má ten necefru mluvit. No, takže, takže, jakmile mluvím, <laughs> jakmile mluvím s více lidma, nebo ne mluvím, ale trávím čas s více lidma za den, tak fakt domů přijdu a vím, že další den nesmím úplně jako ten sociální život nějak rozvíjet. I když to občas nejde, tam to nejhorší, že potom máš třeba nějaký jako schedule, který musíš dodržet a to pak umírám. Bylo třeba teď s tou premiérou, že toho filmu, jako by no. bylo strašně moc lidí. já jsem to jako proplul film, proplul zase zpátky domů. <laughs> a pak třeba jedeš autem, já se ani nepouštím jako hudbu, já prostě jsou ticho, jenom prostě. No to, to si myslím, že je důležitý. Na ticho u mě. Spousta lidí si hrozně mo moc že dokáže být v tichu, že jdeš umývat nádobí nebo jdeš uklízet a pustíš se hudbu nebo podcast. A já se strašně ráda soustředím jenom na tu činnost. Že uklízím a uklízím. A pak si říkám, to jo, vlastně nic neposlouchám, ale nevadíme to. Že vlastně jako fakt se soustředím na tu jednu činnost. No. Ono mě teď někomu to hraje doma, ten náš podcast, pozadí a ona třeba vytírá. A vypne to. Co to bylo zapojit? Jo, no, co děláš? děláš? Dělá vytírání. na to pořádně. Ne, jako samozřejmě taky poslouchám spoustu podcastů, ale uh, sama se cítím, že když jsem jako přestimulovaná, tak musím, mám spoustu myšlenek v hlavě a to stačí jako. Ale jako já taky mám rád svoje chvíle, to není, že já bych taky nemohl být mezi lidmi pořád, ale mám rád, když v tom dnu se s někým vidím a s někým jsem schopný pokecat. A pak jako večer jsem rád sám, to jo, ale když jsem jako víc dnů po sobě sám, v izolaci, tak to se Potřebuju nějaký ten sociální kontakt. A kdyby si jako zmiznila ten Island, tak si to byl hmm. líbit, protože tam jako vlastně furt něco děláš. Jo, jo, to Proč bych to. A chodil jste někdo na terapie? Ano. Já jsem byl yes. dvakrát. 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 Protože, že to je takový tabu pro spoustu lidí dneska, že se jako stydí za to a přitom jako, že... Já si myslím, že právě naopak se začíná otevírat. řekl bych, že pomalu jo, ale furt je pro spoustu lidí tabu, že to bylo jako nějakou slabost, že jako jdeš si profumovat jenom Víš, co stejně jako když doktorově tím ještě něco je, tak tohle je prostě víc mi doktor jako na hlavu, že prostě stejně tak Ale vlastně jako měš, hlavně ty kolikrát jako nevidíš ten problém, přitom je hrozně očividný a ty to, ty to tomu teda to řekne, že on ti řekne ale Já jsem tam byl, byl, když jsem měl to vyhoření, že Já jsem nevěděl, že prostě dělám moc. On pak říkat, že dělám práci za čtyři lidi, což měl pravdu, teď to dělá čtyři lidi. A prostě nejde to jako v krátkém nějakém horizontu, třeba já nevím, měsíce, dvou to jde, ale nemůžeš to dělat dva roky jako bez nějakého na čerpání té energie. A já, já jsem to nevěděl, já jsem měl prostě grind, grind, musíš grindit. Cítíš, že, že krvolta. Jo no, a udělal jsem šest firm, za šest kanálů za tři roky. Jsem byl v kanálu. Hm? No? definice, no. Nevím, ty terapie při jako v pohodě jednou za čas. Hmm? A tak záleží, jako já vždycky většinou vím, co mi je, jako, že proč se trápím nebo takhle, ale třeba u toho vyhoření to jsem nevěděl vůbec, že Já, jsem tam pak přišel a já, jsem nešťastný, ty vole, a to mě nebaví a to. A říkal jsem, a to, to mě nebaví a vlastně to taky mě nebaví. A jsem si nám, ty vole, vy máte teda pěkně vyhoření velký a já, jo, mě taky nebaví. <laughs> a bylo to takový, jako, že mi to dalo naději na lepší život, protože já jsem mě vlastně, já jsem třeba rok negativní ani jsem nechtěl vlastně, ale bylo to tím, že jsem si zakazoval být smutný, zakazoval jsem si na ty lidi přenášet nálady a vlastně se tak pak vybouch a byl jsem už úplně v pr... mm. tak. A ta terapie ti asi dá trošku jako jinou perspektivu na, na věci, ne? Že ukáže jako jiný úhel pohledu nebo tak. Je mm. to takový prostě doktor na duši, no. Nevím, proč se všichni boje, jako... Já třeba v zásadě nemám rád e, říkat problémy, které řeším teď na internetu. Klidně už je mám vyřešený a už vím, že jsem za zajím... ně taky klidně řekl, že jsem to řešil. A jak jsem se k tomu postavil ale nenávidím ty vole, fakt to nesnáším, jak někdo řekne, teď jsem se rozešel s holkou a ty vole, je to svině, já doufám, že z ní spadne letadlo, víš, jako a takhle. A teď vlastně to řeší a vlastně ti lidi pak s tebou jedou celý ten proces, toho, jako, jak je to nekonečný, a že třeba, třeba Fety Pilou to má nastavené tak s těma lidma, že jim říká ty pocity hned, protože jsou hmm. na tom streamu spolu, tak to, ale hmm, třeba to se mi moc nelíbí řešení těch osobních věcí, toho vztahu s cizíma lidma, zase neví druhou stranu, víš, je to takové, že to se mi třeba nelíbí, to já bych třeba s těma lidma nechtěl řešit. hlavně prostě... se by se mnou pak chodili a řekli, no tak co už se z toho rozchodu vpomíná? já už jsem byl, než mi to zase připomněl, no, víš, jako. A mě spoustu věcí potřebuješ třeba minimálně 72 hodin na to, jak nějak zpracovat a tak, protože to děláš jako v afektu? Tak, přesně, no. Víš co, nechat to prostě rozležet. Prostěvá no, třeba jsem toho. taky to chtěl udělat v afektu, jsem se dělal, no, tak, a pak jsem si řekl, že se radši vyspím, tak jsem se vyspal, dneska už to bylo lepší, ještě ráno jsem to měl, teď už mě to, už si říkám, že to je pičovina, ty vole, tak uvidím zítra a pak to pošlu. <laughs> Ale někdy ten amok si myslím, že je dobrý za sebe pryč. Jakože, já nevím, já už jsem na to takový, že já už jsem se, přijde mi, že už se chovám tak, jak bych se měl chovat a zapomněl jsem tak, jak bych se chtěl chovat. A že prostě já nevím, ale to bylo nejtěžší, prostě, když se s někým hádáš nebo cítíš nějakou křivdu, být v klidu. Protože jako, já jsem třeba udělal tu největší chybu, že jsem měl spolumajitele ve firmě a něco mě na nasl... a teď jsem úplně jako to a řekl mi nějakou pívinu, že něco moje vina a já tak poslouchej ty tý... a už to začalo. A teď najednou jsem se na něm vyřval a najednou ten vztah byl tak vtipný, že už jsme spolu nemohli ani být, tak jsme tu firmu museli zrušit, jo, protože. A prostě je lepší jako jako držet hůbu, aby nadávat se doma, ale já to pak v sobě nesu tak dlouho a mám takovou nenávist pak tomu člověku, že to se teď, jakože já to nevím odpustit, neumím si říct, a je to prostě, že já třeba přemýšlím, jak se ho pomstím, <laughs> víš, nebo kdo, kdo, půjde v noci domů, víš, jako nebo takhle a přemýšlím, jako, jako to se asi bude mučit celý život, do no, ten vztek. Ale prostě. A musíš to umět jako ventilovat, no, ne, že v sobě, jako je rozdíl vyventilovat to na boxovacím pytli a na nějakým bezdějákovi venku. <laughs> to jako, myslíš? Hranice. <laughs> ale ne, to v sobě, no, jakože i když se smutí, hele, třeba já nevím, vy jste nám posled brečeli. Cože? Vy jste nám třeba brečeli. Já nevím, asi před měsícem možná. Jsem třeba před Že? <laughs> Ty jsi brečel před hodinou? čekal jsem <laughs> ne, to ne, už jsem tak vybrečený, už nemám co brečet, víš? Jo, já <laughs> Cmá, ty. Tak, ty Co ty? Tak týden zpátky. To ty, Honzo? To já nevím. Dneska ráno? Fakt nevím, nepamatuji, že jsi se jako fakt brečel, že bych brečel. Já si myslím, že to je pár měsíců. Třeba. jako když jsem smutný, jak nebrečím, to není jako, že... Ne, to už být být. Třeba, jako by... To je něco dojemného nebo něco možná, ale jako já když jsem smutný, tak se to neprojevuje většinou brekem jako u mě. No, já jsem to nedělal a potom tak třeba koukal nějaký film a já To byl i <laughs> zluv. Jako jako to... něco dojemného, i u TikToku jsem tam, tam mě něco vykoukne, když, když je něco dojemného, tak to občas jako, že mi urodí, že urodím slzičku, ale jakože... To byla zrovna komedie s Kevinem Harvey. Strážců galaxie teď. No tak ty, ty vole, ta to... poslední mě moc nebavil teda. Ne. <laughs> mě nebavil ani jeden, ty vole, strašci. Protože nemáš televizi. Krásný to <sík> taky Tak poměřujeme tak ty. Já taky <sík> malý. Vaše malý televize. Ty máš A co nevej na tvoj? iPad ne, určitě připojíš. <sík> co máš za televizi? Ukaž, jak je velká. Tak takhle. Tak Láf. mám krátký ruce na to. Aha. Fakt má dva tři. Nebudem si poměřovat televizor. Já. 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 Konečně. Tak jo, večer, večer si poměříme televizor. A nebo kdybychom měli to plátno, víš, jak se tam, tak to je frajřina. To je na jsme měli. Prosím tě, pusíš moje všemka z jedná To, jak to promítá, tak to prostě je na hovno. To není, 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 není hovno. Je dobrá kvalita. Chci koupit dobrý projektor. Stejně to nikde nebude jako televize. Jsi je vlastně jako, chci ne, říct, prodejce nevíš z datartu, nebo jako... Ale mám tam slavový kód, kdybyste někdo chtěli. <laughs> ne, nechceme. Máme televize, víš? <laughs> Takže nepotřebujeme nějaký... Ale máme i projektory. Výborný. I mm -hmm. plátna. No tak buď na to beru <laughs> zpátky k našemu tématu. Jo, to se opustil. <laughs> Odbočil. <laughs> ne, no, jsem říct právě, že jako ty emoce vždycky dobíjí dělat prostě ven, jakože je ti pak líp, než to držíte jako v sobě. Právě. Ale, tak co by se třeba doporučili divákům? Řekněme, že třeba mladým divákům, protože mi přijde, že nás nikdo neučil, jak pracovat psychikou, mm. ale ani ve školách se to jako neučí, nebo nic takového tam není, a prostě tě to učíte, vole, youtubeři pomalu dneska. Jakože, co byste doporučili mladým lidem, na jakože stabilní psychiku. To nejde, to nejde, nejde, není stabilní člověk. Jaký typ dej? Co pro mě chůze, dej nějaký typ, kromě mě chůze. Jo, tak promiňte, teď se jim vzal zase úplně takovou naději, že jo. Uh, já bych asi si dovolil nechat ty emoce tak být. Ne. Prostě jako, že když jsem smutný, nechat, nechat to vylít, je to asi to nejhorší. Oni třeba je podle mě problém, že když má někdo vztah, tak se bojí před tou polovičkou to a si říkám, tak od čeho toho člověka ale máš? Jako ví, že ne asi každý mu fňukat, ale že ti na tak to prostě ukázat, že tě je napřed. a já si myslím, že když jsi smutný, tak buď smutný chvilku. A když jsi, jako, když smutný třeba dva roky, už bych někam zašel možná. Asi ten pohyb a dobrý lidi, no a umět jako svěřovat se, mluvit o těch problémech. Já se třeba jako vypisuju z toho. Fakt? Já většinou tu emoce jako vypíšu a vlastně jako bych to tak zlavilo to ten papír a o jak jak, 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 to jako píšeš? Tak čau, teď tu sedím, sem, brum brum. Přemýšlím a uh, ne, jako kdybych mluvil s někým, jako kdybych mluvil k někým? jako ty knížce, by to byla jako fyzická osoba, jak to mluvím a nám píšu prostě moje básničky svoje nějak. Do tak. Takhle no. Ty by našel někdo ten denník prý? To je denník schizofrenika nebo co ty vole. <laughs> co byste naponučili? Že to vidělo stát. já se to musím rozmyslet ještě. No, vy jste to řekli hezky, ale, ale... Tak každý má určitě něco, co ho dělá nějakým způsobem šťastným. Takže to asi nebude jedna obecná věc. To jsi vzpomněl, že každý ho něco dělá šťastný, a Kuba to vytírání, že jo? Na to zapomněl, ty jsi se na to vzpomněl. Sorry. Kuba má uklízečku. Ano, tak. Ano. No, ale myslím si, že nevále bych se těch terapií. Já si myslím, že ti to může úplně jako otevřít nový způsoby toho, jak přemýšlet a hlavně často, myslím si, že mě v posledním roce hodně pomohlo to, že jsem se začal hrabat sama v sobě a hledat ten původ toho problému. Ať jsou to nějaký traumata z dětství nebo nějaký situace, a myslím si, že i ta terapeutka často, nebo terapeut s tebou dojde, kde tady to koření. Že drtivá většina to je právě z dětství. Jo, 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 a spoustu jako ze situací, které ty si vůbec nespojíš. A myslím si, že jak má na tohle se než odpověď, tak se to potom líp řeší, nebo si to spojíš a řekneš si, a ah, tak to je, víš, že jo, mě, mě... dokážeš jako uchopit tu věc a odůvodnit si to a nemáš potom takový to neznámo, proč se ti vlastně tady to děje, proč se tak cítíš a... To je nejhorší, víš, nevíš. No, no, no. no. Pro to jako aspoň odůvodníš OK, tam to smysl, ale když nevíš a je ti tak, Jasně. tak prázdno a říkáš si, jej, proč? Jakože... No, si Já, do... Teď jsem že... no. Musím Já si asi s třema kamarádama, a všichni máme takový jako zvláštní období, kdy vlastně bychom měli být šťastný, a nejsme. A teď vlastně jako nevíš a říkáš si, co je teda jako špatně. Ne? To je asi jako ten nejhorší pocit, no, takový ty bezmocit, jako kde máš teda, jako co, co, máš změnit, aby to bylo lepší, no? Já pomáhá jako vždycky se soustředit na to spíš, co mám, než co nemám, no. A jako, že si říká, jako, že OK, není mi fajn, ale mám prostě obě nohy, ne každý má dvě nohy, prostě můžu běhat, můžu chodit. Jo? Víš, prostě můžu cvičit a můžu prostě fungovat, že se tím, co mě baví, jakože spíš ty, ty pozitiva, co mám, než jako negativa. To, to vlastně funguje teda. To hrajeme, My to hrajeme s Johnem tohleto, když nadáváme, včera jsme točili, že o 14 hodin a prostě vždycky, když někdo řekne něco negativního, tak ten druhý ho chytne a musí jako najít na tom něco pozitivní. Prostě včera jsme 14 hodin točili, bylo 34 stupňů. A ja. já, ty vole, tohle je prostě na... no. a Johnny, ale, ja. <laughs> ale, to... ale, svítí sluníčko a mohli bychom se mít hůř. Ale <laughs> ty horka jsou fakt jako jsou úplně to rozdíl nemá klimatizaci? klimatizaci. Mám větrák, až mi přijde účet za větrák, nevím, jako to je crazy, no jde do 24-7 i teď radši. Já nemám ani větrák, tak tím Tak já ti koupím větrák, to je no fakt to je. jako libová věc, dátár, zkus to jo. Dátár, tím to. jo, jako ten točící. No všechny jsou jako točící. No jako klimatizace se moc netočí, jako. tak klimatizace není větrák, že jo. Ale jako by od, od D5 dál ty datartový, ty mají všechny točící systémy to se mi něco prodáváš, to projektory, já televize. Já celý datár, to jak to vzniklo, sorry. No. Ty mladé? Já jsem mít mladých. Mladým lidem. No, jo. Jsem mít dobrý lidi okolo sebe. A nej, jako, nemít, nebejt, šť... nemít to štěstí, nebo nemít ten cíl být šťastný, jako jediný, že prostě, když nejsi šťastný, tak je to taky v pohodě. Jako když už to trvá delší dobu a fakt je ti špatně, tak bych prostě vyhledal nějakou pomoc, třeba je tam problém, který ty nevidíš a oni ti na to můžou um, k tomu dovíst líp a může se to řešit. Spoustakrát ty problémy v tvý hlavě vypadají mnohem horší, než jako ve skutečnosti jsou. Jsou na to jednoduché řešení, ale ty se v tom utápíš, v té spirále, takže se tak. A pohyb, pohyb prostě, hejbejte se, hejbejte se, Jakokoliv, cokoliv, co vás baví hlavně. Nemusíte cvičit, jestli vás to nebaví, ale každý má nějaký pohyb, který ho bude bavit i způsobem. No. Jo, to, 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 to fyzické zdraví se jako odrazí na tom psychickém. Určitě. Je jako, že když sobě makáš a tak a jíš právě zdravě a tak, už jsme do zrcadla vypadáš jako, že v pohodě, tak teď se líp logicky. Jakože to tělo to prostě reflektuje. I když jako by já třeba občas večím tak říkám, že se hrozně hubery a tak, ale prostě ty už je jako trošku bigarexie. Jak no co? Je jako, bude do cvičí ale. Jo. Máš někdy, si jako říká, že yes, I'm the shit. A nejlepší, když je vůbec, I'm the shit. A nejlepší, když tě to třeba překvapí, že si říkáš, že pám na hovno, a pak ty vedeš cvičit a říkáš, že to bylo dobrý, to opumně už stalo, že třeba jsem cvičil a říkal, mm. na mikinu, lepší. Slí ten den. A jenom, to je jenom, je jenom v hlavě, prostě. Hlavě. Má každý prostě tady to období. Je to tak? Ale jako to fyzický bych doporučoval právě jako těm mladým lidem obecně, i se právě svěřovat, jak jste říkali. A ještě mě napadlo uh, bojový sporty, když jsem procházel tím vyhořením, tak jsem začal právě dělat tajský. To mi hodně pomáhalo. Jako, to je to začalo to tak, že jsem se cítil dobře na tom tréninku vždycky, hned od prvního, protože ty tam máš vlastně jednoho oponenta, nemáš čas myslet na nic jiný. A později se to nějak prodlužovalo, začínal jsem se cítit líp mezi těma tréninkama, protože třeba fitko už na mě tak nefungovalo, ale tohle to je ono. A ono to je taky tak, že To máš jak ze studenýma sprchama. Když dáváš každý den, tak už ten, beref, ten, už ten, efekt není takový, jako když dáváš jednou za čas. A to stejně je třeba i s tím cvičením, že To je tak v takových vlnách. Teď Anit říkala 10 dnů, že necvičila. Každý to znáte, že prostě vás to měsíc baví a pak měsíc se fakt trápíte a nechce se vám chodit a tak dále. A si, něco, co vás baví, no, nějaký sport. A jsou dobré tyhle věci právě, že třeba jako bojový mění, když vlastně máš Dáš něco, u čeho nemáš čas přemýšlet nad něčím. No jasně, protože v tom fitku máš. Máš. Že prostě si mě třeba strašně s... pauzy. Když prostě je ti na hovno, když se cvičit, a co a tři minuty. Či. Dvě padesát, Jako víš co, to je... jim si zase pro optimální trénink bys měl dávat ty pauzy a občas řeknu s... na to prostě, ty dám si tady tohle, tohle, tohle. Proto je přesně to otužování, že takhle funguje, že prostě v ten moment jako nemáš čas přemýšlet, že No, tam nemůžeš již nad ničím. No. Je to řekl, že přežít, že jo? jo, Přestav, jo, jo přesně. Tak vládě se vlastně se na těch procházkách snaží přežít celých těch 15 hodin, <laughs> takže když to. tak jo. A <laughs> no, cool. Já zkouším nové věci a sporty. Je to hrozně moc. Ty jsi zkoušel. Teďka. Poslední době? Ty <laughs> jsi zkoušela. Chlastat. To zkoušíš hodně to. Chlasta? jo, jo, to jsem Taky pomáhá, no. Taky takový sport, chlastat třeba sedm dní v kuse, to je potom... To no potom jsem zkoušel taky takové čísla. Když jdu jo, to je, to je zábava. To... Spíš ti ráda jsou po těch kocelinách strašný. No to ty právě nesmíš přestat. Ty nauči, co tady v tom živě vůbec děláš? <laughs> <laughs> a jak tu přestupujete k sociálním sítím, protože podle mě jako je to takový dvousečný meč, že někomu to úplně rozebere jako hlavu a druhým to popíle. Ale třeba, když No, tak se tam snaží, tak já mám tendence tam chodit, protože prostě ti to dává ten dopamin, ale už si to jako zakazuju. Když prostě vím, že ten den je mi naho, tak spíš dělám nějakou aktivitu, která mi ten dopamin jako vyplaví, protože tam to je laciný dopamin, jo, ale když třeba teďka v neděli, fakt jsem toho měl dost, přišel jsem v 10 domů a bylo mi na no, a ještě jsem mi je nechtěl spát, tak jsem prostě uklidil celý byt, dal jsem prát pračku, když se mi fakt nechtělo. A ty víš, jaký mám vztah s praním. Já vím, jo. No tohle jsem pral a i žehly leke vidět. Uh -huh. <laughs> jsem se spálil nohu dneska při žehlení. Nohu. Nohu! Je, nohu žehlíš sám, takhle, kamaráde, <laughs> poslouchej, jo. Došlo mi, že točíme dneska podcast, říkám, ty vole, potřeba nějaký Jim Beam triko. Tak jsem ho našel, ale bylo úplně zmuchlaný. Říkám, no ty nebudu vytahovat tady to, na co je, na co, jak se to jmenuje. <laughs> <laughs> tak, perfektní, děkuju. <laughs> <laughs> nebudu to vytahovat, tak jsem to tam dal na nějaký takový stoleček malej, tak tam takhle žehlim. Kouky, teď se mi to tam křiví, vole, ale, ale vodu potřebu já... potřebuju, ale jsem... no já jsem se tady spal. Co mi podle mě povedlo jako jedinému tady. Spal jste se někdo nohu při žihlení? Jo, hele. <laughs> Výborně. No tak řekla tak nejistě, jako nechtěla tě v tom nechat samozřejmě. No, vládla. podle mě ká, asi Lukovi spálala na nohu při želení, ne? <laughs> jo, tak jste dobrý. Dobře se uh, řízle řízla do prsa, když louskala oříšky. Z toho louská nožem, No nevím čím teda. Zubava. <laughs> jak to vypadalo, jaké? <laughs> tak ale já ti pak taky dám kontakt na psychologa, ale to není úplně špatný občas. A <laughs> ah, výborně. A <laughs> no, jak teda přistupujete k těm sociálním sítím? Jako jak jako přistupuje, když se tím živím? <laughs> no, no to je právě ono, jako, že u nás to je takový, že my s tou nemůžeme být. Já bych je neměl, kdybych tím než... Je, že to jedno, mi už ovládají, takže už jsem se nechal ovládat něma. Nevím, jako nepřestupuji k tomu nějak, prostě jako jsem závislý jak pes, jako, na, jako fakt, jako hrozně, ale tak zase už jsem se naučil, když s někým se bavím, a to tak už na tom byl nejsem, takže aspoň, že tak. Já nevím, když jsem na mojich tourách, tak to na telefonu jsem, že aspoň tak krátím čas. Hmm. Já nevím, jak... já minimálně aspoň přistupuju tak k tomu, že co vidím na sociálních sítích, tak vím, že není pravda, no. Takže vidíš postavy, vidíš prostě, jak jsou lidi šťastní. Třeba už, už, mám vyzkoušený, že lidi, co neustále ventují Instagramové vztahy, tak ty vztahy jsou zapíku, prostě ti lidi víš, jsou. Ale někdy jsi šťastný, tak neventuju, že jsi šťastný. Prostě jsi šťastný. Prostě jsi šťastný. No. Když já to zase dělám, tak asi hodně věcí natáčím, jako. A přijímám později, nebo víš, že já už jsem tak zvyklá si natáčet ty momenty, že opravdu jako jsem šťastná. A někam chodím mobil, prostě, a často jsem zapomenu, že ten záběr má třeba 30 minut. A jako já jsem fakt šťastná, samozřejmě jsou, je hrozně moc chvílí, který nemám natočený, ale i v okolo sebe mám takových lidí, kteří jako ví, že ty videa chceme mít. A potom prostě, když přijem domů, tak si to jako přepošlem a dáme si to na ten Instagram. Víš, že jako, nevím, možná jako na někoho to působí, takže vlastně šťastná být jako nemůžu, protože to mám natočený, ale já už jsem tak jako naprogramovaná, že vlastně je hrozně hezký kouká ty vzpomínky, jako já jsem takový to, že někdo třeba právě píše přímo, že, že je tak šťastný. To lidku nevěřím, jakože když to, když to píšeš, tak seš. Možná to chceš mít jako zachytný bod, možná když máš Twitter, tak tam napíšeš. O tom jako přesvědčíš. Sám sebe. Když, když Jsem šťastný. Jsem šťastný. Jste, jako nemáte dílet, když jste šťastný, ani když jste smutný. Ne, ale já třeba naopak postu vždycky víc, když mám, jako lep, když mám lepší období a cítím se líp, tak víc většinou jsem aktivní i na sítích, protože mám tendence tu pozitivní energii jakoby víc sdílet, ale když je mi na tak nepoustuju, protože nemám vůbec tady. náladu to jakoby. Za prvý, vím, že by to bylo jakoby stejně poznat a nech, nechci tu negativní energii ventilovat dál na ty lidi, že jo. Takže já víc spoustu vždycky, když mám jako lepší životní období. Jo, mě se právě líbí, já jsem si udělal takový video denník jako z mýho YouTube kanálu, já prostě tam točím svoje dny, jako random na mobil. A mám jako takový denník a prostě lidi to baví, je takový real prostě, a jenom vezmu mobil v tu chvíli, co, co, něco cítím, co se něco děje a je to autentický, bez nějakého editu světla, je to super. A si to sám nebo ne? Já, Pítr. Jo. A tak prostě to jenom spojíš dohromady, že tam není nějaký ne, no. efekt, ale mám takový prostě takovou formu deníku. jako no. Je třeba na nad tím, jak my, co postuješ, nebo prostě jdeš jako spíš nahodile. No, ne, no nechci tam dávat věci, Nechci ventilovat, že špatnou náladu, jakože no. nemám rád, že bych točil vlog a tyhle dneska je fakt na tu, ty vole to video, bude stát za tak se na to připravte. A ti lidi, yes, ty vole, jo. A jako, uh, nedělám to prostě tam, ti lidi mě sledují kvůli toho, že ode mě mají nějaký vibe, tak se jim ho snažím dávat a mm, nechci to, uh, a i fotky, jako Chci tam dávat to, co mi přijde dobrý, co mi přijde cool pro mě nebo takhle, ale rozhodně bych si nedovolil kvůli sobě ventilovat i psychický stav nebo takhle. Je dobrý, když máš ty follow, tak říct, mám dneska náladu. To je podle mě už hranice nějaká a nerozebírat to, to je dobrý, podle mě, aby jako věděli, ale rozhodně bych netočil vlog, bych rozebíral své problémy, na to bych se mohl vy***at. ale mě se třeba, že my jsme na schedulu a prostě každý týden je video. a když byl podzim a bylo mi fakt naho, že jo, to bylo prostě všechno se to sešlo, byl jsem po rozchodu, tma venku, prostě nevycházely mi nějaký věci a tak dále. A já jsem nechtěl, já vím, že by to bylo poznat, abych se přetvařoval, a tak jsme prostě natočili vlog a říkám, hele, jako upřímně, prostě teď je to na hovno, ukážu vám nějaký moje coping mechanismy, jak to, a ty na to byla obrovská odezva lidí, že, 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 rádi viděli, že když třeba mě sledujou a spoustu, že většinou nějaký funny content, zábavný content, nebo edukativní. Takže prostě každý se tím prochází a že třeba si z toho vzali nějaký ty dechový cvičení, návody a tak dále a zase ukázat tu realitu, ale nejhorší je, že se ti nechce. Jako prostě, když je ti na tak natáčet je fakt katastrofa. Prostě je to, je hrozně těžký se do toho přemluvit. Hmm. Čo, že jste někdy jako třeba dát úplně detox a jakoby zmizet třeba na měsíc? vypnout sítě prostě. přemýšlím každý týden. Každý týden já <laughs> yeah. tím přemýšlím. Ale to, já jsem, jak vládě říká, že jako to je to na to nepodporuje, nebo že by to nedělal, tak já jsem přes člověk, který to dělá. Jako není to, že bych jako brečela a úplně je by fakt a <laughs> to fakt ne. <laughs> já koukám tam ze skrz. <laughs> <laughs> no ale, ale dělám to, že když jako my mi když to většinou trvá díl a už jako si říkám, OK, tak tohle bude nějaký dlouhodobější stav, jako stav, kde mi není dobře, tak OK. A, a, ty lidi to ví. Myslím si, že to je to, co nás jako spojuje. Um, já jsem přesně ten člověk, který se natáčí, když brečí. Ano. A myslím si, že se ty lidi potom jako můžou to říct. Stotožnit to s tím, no a, a i tím, že vlastně jsem sdílela i tyhle operace v obě, tak to jako psychicky nebylo vůbec jednoduché. A taky bych vlastně mohla být taková, jako ta první byla hrozně rychlá, takže to bylo takový to ok, ale že v nemocnici nevím, co mi bude, nevím, jestli to přežiju, jdou mi hrabat v níše a, a tam bylo takový jako narychlo, ale vlastně při té druhý jsem věděla, že když jsem se to dozvěděla, tak mě to jako brutálně složilo pár dní jsem to zpracovávala, oznamovala jako blízkým a takhle a pak jsem věděla, že to chci s těma lidma sdílet, protože to se mnou jako prošlo jednou a věděla jsem, že to bude naho, ale říkala jsem si, hele, tak aspoň z toho vytěžím to, že ty lidi uvidějí tu moji cestu, která jako nebude lehká, bude to fakt jako hodně naprd, ale je to život a ten život jako obsahuje jak ty šťastný, tak ty smutný a jelikož mám ten Instagram a ty sítě hodně založený jako lifestyleově a myslím si, že mě jako sledují asi kvůli mě a nejenom kvůli nějakému kontentu, protože já jako netvořím úplně nic, co by mělo tak extrémní výpovědní hodnotu, tak si myslím, že se jako dokáže stotožnit, no, takže já se snažím vlastně sdílet mě, ať už je to jako špatný, nebo dobrý, a jelikož docela jako trpím depresivníma takovýma epizodama, tak, tak to je taková jako... To máš tak jako skrz tvojí cílovku, což jsou právě víc jako holky, že ty máš třeba 80% holky, řekl Jo, asi 70 A ty k tomu přestupovalo trochu jinak, jako že u nás kluků je takový, že... by Přijde, že to je furt takový zarytý, že ej, jsi chlap, nebrečíš, prostě jdeš. A Přitom jakoby ty každý z má tu feminí stránku, kterou by jako zároveň měl mít prostě, měl by projevit taky, když někde má. Měl být lidský, no. Jo, jakože jako, zároveň musí být takový, že hej, teď prostě do rozbít všechno, dominovat. Ale potom zase prostě můžeš se svou holkou vyvrčit se prostě, jakože mít tam ten den jako... Být, mělo by to tam být, nemůžeš furt být tvrdý, protože jako takový nikdo není, ty vole, takhle to vůbec není, jako hlavně nejhorší, když třeba přímo máš kámoše, říkáš, jo, ja, tyhle tohle, jsem z toho smutné a oni, Paule, semer se, vole, to pošli do a já, ale já chci být z toho smutné, mě to bolí, jako víš, jako, že prostě tam je to ta empatie, je to kus empatie a prostě ta, tu empatii jako lidi mají, že když vidí štěně, tak jim je líto, vidí, když vidí bezďáka, tak si řeknou, pane bože, to se mu mohlo stát, ale potom jako, jsou různé druhy empatie. Potom jsou jako, že když někomu děláš zlý věci a řekneš si, ale ne v pohodě, jako on tom neví. Víš, jako, že dělají ty věci a neuvědomují si ten efekt, co to bude mít jako potom, že to už třeba jsou lidi, co nemají takový druh empatie, to je prostě, jsou okrajové, potom takové ty, pak celkový, že už pak až moc, vycičuješ z lidí problémy a takhle to mám třeba já. Třeba když vidím, že se mu komu, co stane ve filmu, tak mě to úplně bolí, jako. No, je no a třeba. Ne, že by se mi zlomila, ale cítím. Ty je, je vždycky zvířat, tak když se něco stane. Jak umře pes ve filmu, je to špatné. Tak já si filmu se nedělám zase, dělal jsem psí poslání. Já... ne, nechci. Ani. a já a Marvy? Hrozně nechci. Jo. jo. A oni to všichni brečej a my jsme na tom byli. Čo? psí poslání. Já že jsem asi jediný člověk, který mu to přijde. Víš, to je? No něco jepslém, ale jsi jsi ten je pes, jsi... který se převtěluje do dalšího psa vždycky a prostě on během toho filmu osmkrát zemře. Pes. A jakoby je tři kokos. My jsme ale, ale... na to koukali ještě se Sárou tehdy. Jako tam bylo, to, jsem, to, jsem, tak v životě neviděl, jako rozchod, nic, jako by tohle byl extrém. Ale jiný. Jiný, to se, se nám tady někdo ukazuje. To to uh, ale psí poslání, jako to, to i já jsem Třeba dvakrát mi ukápla slzečka a... To je prostě bizarně, jak mu říká psíšef. Já už se z vás tak ne nepamatuju, ale... To, tkává, to, to, to je to. to si... To si Ani ten, jak je příběh psát... Ne. je tak víš co, dáme video společný, se to pustíme a kdo bude víckrát brečet tak prohrál. A čeká bych se taky nedíval. Ale teď si říká, že máš sdílet feminí stránku. Dáme video, hodinu a půl koukáme na psí poslání a vezmeme si kapesníky a, a když víc, tak vyhrál. Já jsem chlap. Já ne, ne, Jo, tak uvidíme. <laughs> ne, zvířata zvířat prostě nedávám. To jako tyhle. Ale ne, jak to se zvolilo, tam tam prostě je dobrý mít ten kolektiv lidí kolem sebe, který prostě jako chápou tuhle stránku, nebo tě soudit, prostě řeknou, že hej, jo, kámo, je to na... no, prostě, ti použijeme. Ale teď ti to Mně přijde, jako, že ty rady jsou super, co ti dají, ale podle mě ti nejvíc můžou pomoct tím, že tě ale... No, ale, Tak, ale to ale to je strašně důležité. Já mám jednoho takového kamaráda, asi můj nejlepší kamarád, a prostě otevřeně spolu mluvíme o všem. A to je kolikrát jenom to, že to ze sebe dostaneš a řekneš mu to. A i když by na to nezareagoval nijak, tak prostě se ti strašně uleví. Strašně. Že. Jenom se stalo prostě vykecat, no ale je důležitý, jsem jako fakt vděčný, že mám někoho sebe takového. Jo, já kolikrát třeba ani nechci pomoct od těch lidí, jenom chci, aby byli. Mm. Jenom prostě, že hej, je mi teď na ale buďte tady. Já nechci pomoct, nesnažte se, prostě jenom buďte. To bylo bylo stačí, prostě jenom tady jsou jako. Hele, a třeba znám i lidi, kteří jako nemají takhle blízký kamarády, a tyjo, to, to si třeba nedokážu představit. Jako to bych vyměnil za všechny prachy na světě, cokoliv. Si to, že mám třeba pět lidí okolo sebe, na který se fakt můžu vás spolehnout kdykoliv. A tyhle, to, je jako neskutečný pocit. To ti, a to spousta lidí nemá. Spousta lidí nemá. Nemáš za co? Dík. <laughs> a já je ten kolektiv lidí kolem sebe jako důležitý, ale i, i třeba právě jak máš vodopáda, prostě podle mě tě pomáhá jakoby to, že tam máš jeho, že to je víře, který vlastně... No, já jako nejsem doma, no. A říkáš mu nějaký svoje, jako, že bys měl třeba že vodopáda, pojď Co je domácnost, <laughs> jo. Vlčíme hlavně zásadně doma. Vrčí s tebou? To nevím, vždycky si dělal svý. <těk> nevím, jak teď si to Vycítí to jo, asi jo, jako. teď moc doma smutnej, nejsem spíš teď takový bez emocí do dobu, ale jako cítí to, tak jako jsem rád, že mám někoho, že jo, tak mám, tak mám vlastně jenom psa, jako, že To je v obsa víc, než mám nějaká moc dobrý. To je v pohodě. Ty jsi nepřemýšlel nad psem? Jo, přemýšlel několikrát, ale ty on byl hrozně trpěl. Já čtyři měsíce, nebo až čtyři měsíce z roka jsem pryč, jo. Cestu, jsem doma skoro, vůbec, jako teď teď by to bylo super, ale to je zase prostě období měsíční. Fůj dává do útulku a zpátky do no. A pak zase jako co by byl u mámy, teď ten pes prostě potřebuje nějaký zázem, jako ty jsi ideální adept na psa podle mě, ale jako u mě by fakt trpěl ten pes. Jaký bys chtěl psa? Vole, se líbí Jsou nejlepší. To je ideální k tobě. Já se tak myslím. Mně se líbí, to je super. Nebo retrivera si, Kuba, můžeme být spolu. Ty já jsem teďka Kámoši. Ale... Děl... Je dobrý, že on ti prostě neuteče, má nožičky, on má nějaký nožičky, ti neuteče. No to je možná jo, vole. Ty a co zašla a ty je. Tak no, králíka, jako když co to nenapadne. ne. Ty kdyby se skoupil třeba čivou, wow, to by bylo. Ty vole, to, si bylo, bylo to už je moc na hovrán. Ale ty u psal... něj? No jo, je. ale koukej, co mám. jo, <tějí> <tějí> když úplně smuchla, ná, on je úplně on jo. <laughs> Ale já jsem teďka viděl, jak toho si musím jednou pořídit, když se ho nikde nepořídím, protože píču, no to je že jsem to, o tom něco četl. Tibetský mastiv, víte, jak Jsi to vypadá? Rovský. Kámo, to vypadá jak medvěd. To jsou psy, který... Jsou na hranicích. To jsou psy, který snad... či vole, ty nejsi... Z... Že nějak z... na nahánění... Ne, to bych řekl pí... No, jsou, jsou, jsou na hranicích, jsou na hranicích. Jako na jakých hranicích, za Slovenska? Že... <laughs> ne, že hlídaj hranice. Co, Co, Jaký? já Ty jsi? Jaký hranice? Já nevím, takový šílený. <laughs> jo, ty to víš, ne, jak ne, Nevím, na jakých hranicích třeba v Rusku nebo takhle, tak je tam měli, <laughs> Nebyli v Tibetu. Já jsem je viděl z nějaký, že, že, že snad, jo, to byla smečka lvů, dera lvů, smečka vlků. A no. měli nějak krmení a přišel ten mastiv, zdrhli všichni. Jako to je, nevím, se víte, jak to vypadá, ale to je prostě, a on byl u palátka nedávno. A on je šílený, nádherný pes, ale jako to není úplně ideální dobytu, podle mě. No, Přišel jako vypadní z té postele. Hm? Udělej mi jídlo. Máš krabičku. a zvíře je v tomhle jako skvělý, v tom psychicky zdraví. Prostě máš takový ten pocit, že jako víš, že ten tě má rád, to zvíře, prostě tě má hezky rád, že jsi celý jeho svět. Cítíš třeba s Chameleona, že tě má rád. Jo. S kým? No, no s kým? máš Chameleona, jak se to. Agamu. Agamu. Cítíš jako, že tě má ráda? No, ne. vždycky, když přijdu, tak je, podle mě už je mrtvá třeba tři roky je hlavně, protože vždycky je na tom stejném místě. Jako kouká prostě nimi. To je prostě, no. Ale nekápu, že nežije třeba sto let. Nebo mývala si koupit Proč? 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 Proč ne? To... Pro... Já bych chtěl lišku, jakoby. To by bylo super. To je škodné. to jsou... Protože, <laughs> hm, jsou, jsou čůzy pěkný. Jako zase nemůžeš mít furt doma myslivce a vytí od prásk, že jo? Pre, ale, ale sklidni, sklidni trošku. Že? Sklidni se s těmi. Práskávání mlyšek. Jo, sorry, no. Zase nevím, co to do mě bylo, sorry. Já jsem si mému sluneční, protože no, ty ta ale. To golden ale vidím vládi vůbec, no. A svícen. Já to jo, bohužel. <laughs> že nemůžeš být šťastný, svítí ti slunce prostě. Já jsem, teď jsem, že? teď jsem happy, jsem tady se svým nejlepším kamarádou a Kubou. <laughs> Jak schválně, jste šťastný teď? Teď jo. Asi jo. Jo. Normálně jsem takový, no. Takže jako... říkám, ty přijdeš, že jsi takový jako... Co jsem tu řekl? <laughs> Ale mě přijde, jsi takový jako v jedné rovině. Jo. Teďka. Že jako... Kurde. Oh. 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 Mm -hmm. mm. To nevím, co, co mě tak... Hodně mě bavilo s kámo, že má chodit kalit, to byla super, to byla super věc, třeba tři hodiny ještě, že to si nebejde špatně, no ty vůbec nepiješ, že? Necudím, ale neví, ale když, počkej, počkej, teď počkej, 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 teďka jsi říkal, že jsi měl kolik? Kde? Gin toniku. Na té svatbě. Kolik? 15. Ale, 15 gin toniku, ale... říkám, no a ne, jak kde kde? A já říkám, a na jaký záchytce jsi byl? A on, já jsem přišel domů, dal jsem si jídlo, šel jsem spát. Říkám, a to co já volal, nejkamal, že je velký jak Herkules, ty vole, to je jasný, že mu nic neudělá. Já to necítím, jako, nebo cítím to, ale na mé se šel pěšky. Patnáct gin toniku, já ho cítíš. No já, ale, jo, si... jo, ale jakože úplně v klidu jsem došel domů prostě a... dojel autem. To <laughs> <laughs> má zaparkoval v klidu všechno. <laughs> Mě zachránilo ty kila, že jako vydržím fakt. Jo, klas. fakt, že jo, on mu se tam celý prostor stáhne, že jo. Tak 15 je pro něho 5, že jo. Vždyť na chlastací hru a pat. No tak jako, mám chcípnout videa, vole. 15, já nevím, kolik jsem tak dal, já, když tam třeba tak 5, 6, kiny, bitch, tak to je už konec. To jsou dětský. Tak se na mě podívej, vole, <laughs> To je trošku divný, ne? Asi, to je jasný. Ale jinak Kolik těku... vydržíš ty? Teď jsem tě potkal ne, úplně nevím. na Gamo. my jsme měli jednu flašku proseka a ty vytvrdíš, že jsme byli úplně na sračky. Kámo, když se schovával za závěs, vole. Ty jsi tam nebyl, když jsem se schovával za závěs. Říkal jsi mi to a říkal to ten tvůj kámo, který byl s tebe nešťastný říkal, jak se furt ty... schovával za závěs a i ten typ mu to byl... už toho ne. ne to je ten byl vyhazovač, sva... že já znám, že ho kluky ze dveře, on tam přišel úplně nasraný a hej, úplně tak zklamaně, šváku nech toho prosím. A já, tak jo. No, tak to z... A to jsi byl z... na procházce. To jsem byl zase na procházce, no. <laughs> to byla jedna ráno dlouhý. <laughs> to tě ty benga někde vyhodily zrovna. Ne, tam, to bylo včera. Je Na další procházce. A teď jsem ho potkal, že jo, tak jdu. A já, ty vole, čus, ale co děláš? <laughs> Kámo, úplně, protože přišel takhle oblečený. Prostě najednou brajlečky. jsem tak procházím. Říkám, nej. ty máš brýle? Ne, jsou falešný. <laughs> jo, prostě průhledný z jo, a on. Co je děláš, já? procházím se za zónu. <laughs> Kolik máš dneska? <laughs> a já, 35 tisíc, To je magor. <laughs> <laughs> no, tak nějak to asi bylo, no. <laughs> Jo, no, do roka se jako třeba prostě fakt jako jo, teďka jako třeba to zrče mi tak dalo podle mě na, na další rok, no. Vím, záleží. Jako nechlas tam doma sám, že bych si jako, já si v životě nedám nic jako sám doma, že bych, jsou lidi, kteří si dají prostě víno nebo něco sami. Jsi nikdy neskoušel sám? Co? Nikdy to neskoušel sám? Ty vole, jednou, dvakrát možná zažít. Mě to čil, jako... Že bych si sám dal to jako nikdy, jako když někam jdeme s klukama, tak jo, ale jako že bych že bych se jako sám dal. A jako dnes? si dáš jako doma, že si dáš prostě skleničku vína nebo něco, no, flašku vína nebo dvě. já nebo já jdu sami do restaurace, tam si dám víno. A to na těch v ale jako Jo, ale mě to, způsob způsob ani nenapadne, žádný. jako že bych se sám dal tak To Třeba chutná víno, že proč ne, že? A, a, možná to dneska zkusil. Taky <laughs> jsem měla jako po rozchodu třeba dva roky zpátky období, kdy jako jsem se v tom utápila, tak jsem prostě vyklila flašku, flašku doma, no a to nebylo to dobrý, ale... ale... Pomohlo jako, jako ten chlap se teď řešil s kámošima, že oni jak se jako vyrovnáváme s těma věcma a jako mám takový okruh lidí, že když jim je na píru, tak prostě není to úplně nejlepší, ale jako já to úplně ne to, že prostě jdou a vykalej se a prostě mi to přijde nějaká forma, jako to, neměl by se z toho ani dobrat přijde, taková forma terapie pro ty lidi, že ty emoce ze sebe dají pryč, protože je to zintenzivní a někoho potká, že mu to vlastně řekneš, to ráno je horší, protože máš morální kocovinu, a je ti napíš takže je to vlastně nekonečný hey, a za mě je to třeba úplně nejhorší, co můžeš udělat. Jako, jo, když je, je na hovno, tak jich nikdy nechlastal. na ne, hovno. Jako nikdy. To je, ne, nemůžeš to dělat, že? To, to je jo, fakt, lidi, co to, že druhý den, jako jo, je ti dobře, pět hodin, a druhý den ráno se zbudíš a je to ještě čtyřikrát horší všechno. No, to to fakt nedoporučuju. Hmm. <laughs> Nebo se jako hulit třeba jedno za čas. To já můžu už vůbec. Při, jo, když ti jen blbě, tak to nemůžu. Já nemůžu už vůbec, vůbec. A to mi nic nedělá, jako já jsem neřekl, že se, se zabiju, nebo takhle se zvolím, jsem prostě mimo, jo. Čověk. Koukáme po rolo. Já, tím, co je dělal ten pes, jo, mám. Víš, jakože, že to mě zase tak nic nedělá, nebo nevím, jako že se vám sklenku vína, že si řeknu, že to je všechno horší, jako mám zase úplně normální psychiku. No, tady si je kouřil, nebo kouříš, nebo. Jako, když se zapálím, no, jako... Já jsem šel na podcast vlastně k vám, a ty jsi tam úplně stál předtím. tím cígen, takhle v depkách. Já jsem měl špatný den. Já vím, a já, já, a já... Tak jdeme točit, jo, no. dám. Dám, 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 dám. A to bylo dobrý. Ale to dobrý podcast, no, jakože... Jo, dobrá, ale tak... Jsi byl jako jo, ale níčší. to mám rád, jako, že já jsem kouřil předtím a teď jsem měl nějaký, nějaký práce, jsem, jsem si řekl, ty tak jako, tak si koupím krábu, tak jsem to a já, a já se, co, a to jsem zapomněl, že to dobrý, ty <laughs> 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 <těji> Takže to, ale teď už jako minimálně dám si jako někdy, nebo je to třeba moc nevadí, nebo mám třeba super historku uh, s Jirkou Procházkou, ne? vzal mě k sobě na trénink, do té svých chatrček, kde bydlí. Bý. A teď tam prostě jsem a já, ty to je dobrý, tak tam má paráky, že jo, prostě to je úplně dojo. A teď tam jako sedím a já, tady je úplně plný popelník. Jako, ale fakt plný popelník a já, tady chodí lidi kouřit, jo, to kouřím já. A já, fakt? A on, po tréninku, když chci, tak se potáhám a já, ty vole, to je krutý. A on, když budu chtěl, co kouřím, že teď? A já, ukáže on, teď nechci. <laughs> a je to prostě, říkal mi, že to jsou neřesti, který když máš, tak si je občas můžeš dovolit, když je umíš jakoby ukočírovat a vlastně mi to, že jsem vždycky žil v nějakým jako vězením, který jsem si vytvořil, teď nesmím měsíc jít, uh, jíc, junk food, teď nesmím tohle a tohle. A ty vole, vlastně to je tak namáví, si furt něco že jsem si řekl, že když si dáš aspoň trošku jednou za čas, prostě pro sebe, tak si myslím, že to je v pohodě. Ale rozhodně to, že si jako někdy zápálíš, mi nepřijde tak hrozný, jak kdyby zkouřil jako každý den a i tu krávu, jako může se to stát, ale já žádnou tu neřez vůbec nějak neodsuzu, jako prostě jsou lidi, co kouří, celý žádný nic jim není a pak jsou lidi, co dají krávu a jsou v pí, jo, tak. Vždycky ta dávka dělá, je to je jako s tím TikTokem, jako že když si dáš 30 minut denně, bylo to na škodu asi, jako ne, ale. A když si dáš denně, tak. Kde je to na škodu? ne? Ale... <laughs> Kolik jste byl nejdýl? Já jsem se jako přistihl, že jedno bylo víkend, byla neděle a řekl jsem, nic nebudu dělat. Zapl jsem to, bylo jedenáct dopoledne a podíval se, bylo pět a já. Ty vole, a já tam, že takový sra. Ty vole, jsem se koukal, někdo vaří na seriály, že jo, part jedna, nekonečně. <laughs> to je hrozný kámo. První, že se, těším, až budu na smrtelný postel, řeknu si, jaký mám vzpomínka jenom. Jej, jak je to možné, že na tom TikToku to není nějaký copyright, tak to můžou být celý seriály, ty vole. Ono tak tři filmy teď. To je jako absurdní. Ty teď už můžeš i v Americe můžeš vydělávat z TikToku, když máš díl než minutový, myslím, videa, tak už z toho i vyděláváš, že Play platí líp než YouTube, ale tady to ještě není. A to je jako, jak to funguje. Proto teďka třeba strašně jedu jestli, takový to, jak Máš, já nevím, koule, nebo dáváš flašky na schody a čekáš, že se ti to rozbije. A, baví, tak Kámo, jo. a teď jsem si všim, že každý mají přes minutu. Přesně jak my, my děláme osmiminutový videa, tak oni dělají minutový. Kámo, oni taky rozbijou 20 flašek, víš co. Co to má 15 milionů views? A jestli platí líp než YouTube? Tak to vychází jako, to, to, to musím strašně vydělávat. Tak to počkej, až to přijde tady, co udělat. No. dělat. Najdem dobrý schodiště. To si píš, já vím, kde to by To tam. <laughs> Na rítkově, to je To dobrý. bude fronta TikTokerů, kámo. <laughs> to asi bude, no. Když vydělávají ty, MPC NPC trendy. To Halo, to Já to nevšel, to obchází, ale občas a, tam... A to, mě to mě... se teda nevydrží ani koukat. Já to, to nechá. Jako je to například jako vtipně. Tak tak, jsou oni... Je, mě, v růže, v A já si říkám, ty vole, já než tohle. Ne, to fakt je si, jako tam jsou a oni, a čepice víš? A já se jako řeknu, jako dobrý, jako, když tu děláš z tak dobrý, ale vím, tam jsou třeba tři hodiny a týbek. Děkuji za čenku, děkuji za Já si říkám, ty vole, nevím, no, jakože, že, nevím. Já jediný koho, nevím, nevím, já jsem jako, jsem starý, Ale jediný koho mám rád live streamy na TikToku, jak je Michael Punk, znáte to? Ale to je depka A to je jasný do, prle. do prle. to je jasný, to je jasný do a, ony, Žeho, a on že jo lidi. Oni co pracují, oni pracují na to. Nechodí to, mají na práci. To to je, je borec, který mu je třeba 40 bydlí živýho táta, to je z důchodu, vole. Borec pracoval dva dny v životě, prostě on je jako, on je, uh, jak se to říká, uh, jako punkáč. Jo. proto se jmenuje Michael Punk. Michael Punk, tak. A on se ale jmenuje Knap. Jo, a po je pospátku, je toto, to to, no to jedno. Ale prostě tenhle borec má nejlepší streamy, kámo. To se tam je 60 lidí, většinou tak 40 z toho zablokuje za ty streamy. Já jsem se jednou jsme byli na zrče s na to koukáme, já jsem mu napsal, kámo, dobrý větrák, co to máš jako za značku? A on, to je jasný, ne, ty vole, to je, vole, tenhle, ten, letel. Tátu, vole, zda tartu, volili libovej, vole. <laughs> <laughs> Takže to doporučuje o streamy, no. Zdáte ho tady někdo? <laughs> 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 tak se potkáme na streamu, pači. <laughs> to je král. Michael Punk je dobrý, no, nevím, kdo je ještě takový bizár, kdo mě uspokuje. Nikdo. Michael Punk. To se taky, ale co ty sleduješ na YouTube? Nic. Jakož to OG YouTuber, nic Kromě nás. A já jsem zapomněl. Řádko. Co staré? Nic nesleduju, já to nedávám. Fakt? Mě tam málo střihů, že jo. <laughs> já málo kdy mě něco nadchne, jako že se na to fakt podívám. Já už jsem, já už jsem viděl terabajty. <laughs> stovky terabajtů videí a mě že jsem viděl všechno. A nic to zpokuje, že to je krátký, že je toto. Jako je problém, že třeba mě nebaví, že já nevydržím koukat na 20 minutový video. Jako, že mě to přijde moc a právě my jsme teď třeba vydali, natočili jsme vlog. A vlastně ten vlog byl dobrý a já ho nevydám. A on proč já, že mě to nebaví. A já jsem to poslal třeba 10 minut, to je super to video, já nechci. Že prostě mě to přijde nuda. A já už mám jako pejný standard jakoby dobrýho videa, že jo. Takže... Tak je, to bylo to jedno, co jste začali. Že já jich mám třeba pět přetočených už. A nevydám to prostě, protože mi to nepřijde dobrý. Já už jsem prostě... A to je škoda, kámo, mně taky kolikrát to nepřijde dobrý a Johnny mi pak říká, kámo... mi do toho, to je prostě moje věc, ne? Jako... Jo, ale vole, pak říkám, že nebudu mít brachy, nebo budu. Ale občas to vydáš a, a, je to super. Je na to super odezva a musím se do toho se nějak to dostat. Musím se dostat do takový takový typ. Ty jsi no. možná v nějakým vlastním světě, víš, co, že už prostě to máš tak nastavený a to nemusí být perfektní. Kolikrát. jako sám, když chodím 50 tisíc kroků denně, že jo? <laughs> <asi> nebudu normální. <laughs> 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 Nevím. <laughs> <laughs> Nevím, no, jako jakdy. Jsem se teď v tom nějaký jiný rytmus. Co je nejlepší hmm. video? Co jakože ty považuješ za svůj nejlepší, co jsi vyrobil? jo. no. Já vždycky na ně zapomenu, když je nejlepší. Ale vlastně jak jsme dělali možná ten trailer na to GCF nebo něco, nebo to bylo tak, a tak to jsem netočil, já nevím. Nejlepší videa jsou ty, které jsem natočil z p***le. A ty mají nejvíc views, jo. Zase hoří. Hoří, jo. Já už se zblázním. <laughs> to nevadí. Jde to někdo uhasit, nebo? No, dobrý. <laughs> Takže nejlepší videa jsou home videa, podle mě. Ty, který se natočíš prostě z ruky a dáš to, to, protože Vem si, kolik youtuberů točí na sračky, ale když je ten obsah je dobrý, obsah je king, kámo, prostě. A tam nejo. A Ale tam nej, no. Ale jako když je dobrý název a... A tam nejl, tak dobrý. Hm? Dobrá. Dáváte dopaminový detox pravidelně? Dáváte někdy nebo ne detox? Ne pravidelně. Mm. Ne, taky ne. Já ho nikdy nedával. <laughs> Ani nevím, jestli to jde. Ale on je na druhou stranu těžký, když jako by tě živí ty sítě. No, dní. to je jako je to? impossible. Jakože. <laughs> <laughs> jako, když se nahrájíš video, co, koukej, vždycky se zajímá no, mě, jak se tomu videu daří. Jako neděláš takhle, že jo? No. Nebo že bys to zavřel a zahodíš telefon a... To je unreal, jako. Já yeah, no. tak třeba, když jsem, já nevím, když jsem byl z toho u rodičů, tak jsem, no, se vlastně tam se na mobilu dost teda. Ale asi když jsem jako někde v Amsterdamu, když jsme byli, tak tam se to nemělo ani myšlenky, že, jak jsem byl mimo, že jo, takže tam jsem měl dopam... No neměl, no, ne, vlastně neměl. ten dopamin tě Vlastně, vlastně jsem nikdy jiný, neměl vlastně ten detox, no a to vyzkouším. Podle mě jsou dny prostě u nás, který na tom mobilu a tak trávíš míň a jsou dny, kdy na tom seš jako hodně, no. Jo, tak když se ráno probudíš a už máš tam 16 zpráv a... 42 mailů, tak jako by to ti ten dopamin dost srazí, jako by rychle. Jo, tak to miluju, no, to. se probudit. Kámo, to. to, je nejhorší věc, prostě ráno se zbudíš, a už zjistíš, že jsi dva dny pozadu. A to je 7-8 ráno, že? Je tady další dotaz. Berete čtení jako formu psychické hygieny? A jestli čtete? Já se teďka nutím číst. To čteš. Teďka 48 zákonů moci a zároveň Super. Je, no, ale, je mám to v... to, ale mám to v angličtině a je to heavy a teď jak toho mám hodně, tak prostě jsem si dal, že každý den přečtu minimálně pět až deset stránek a většinou těch pět, ale jak je to v angličtině a na večer je to jako hodně heavy, tak to střídám s tím, um, mám rozečtenou, no, ne, jak se š... audio? A to jmenuje, jak se nábyky, To je vám moc stránek na mě. Já to mám rozečtený, a už prostě, už to chci dodělat, no. Mě třeba změnila knížka když jsem neměl vůbec peníze a neměl jsem kde bydlet, tak za poslední peníze, co jsem měl, tak jsem si koupil knížku Vděčnost, nebo něco, že být vděčný. A pamatuju si, jak jsem seděl v tom zaprdeleném pokoji a neměl jsem na účtě nic a dostal jsem od někoho dort ze školy a měl jsem ho tam a to bylo velmi hrozně dobré, a pamatuju si, jak jsem ho jedl a já jsem vděčný za to málo, co mám. A pamatuju si, že druhý den ráno mi prostě někdo zavolal a dostal jsem nějakou kampaň jakoby na to. A vlastně jsem to tak začal moc praktikovat, že jsem mi otočil život třeba během půl roku. OK, to dobré všechno k naší, k naší dnešní epizodě. Jsem rád, že jsi dorazil za náma okay. v dobrý náladě. Když se máte, jak mluvila Ady, taky depresivní epizody, tak myslete na to, že to vše, jako není na pořád, že přijdou prostě lepší časy, ale vzdávejte to. Je to tak. Nebuďte smutný. Tak buďte. No, buďte klidně, ale přijdou lepší časy. Yes. Jako, nic není, nic není na furt. Ještě je špatně, jak to je, to dočasný. Tak. To z zocelí. V jo. Po časech přijdou časy dobré. Wow. A nebo ještě horší. A nebo ještě horší, jak říká to je naposledy nebo stejný. stejný. Ježíš, Maria, abych to mohl že to bude dobrý, ne? Všechno. No, Všechno dobře dopadne. No, ale to stačí kautru. moc děkujeme, že jste koukali dneska. Je yes, to za, za, za nás teda dneska všechno. Um, Odbírejte kanál, protože tam vychází každý měsíc nová epizoda. Máte je prostě free, máte celý epizody bez žádného hero hero. Je to tak? Jen kdyby Cože? Je, Co je? je, je Jen tak. Jako. Jen tak jsem poukázal. A jo. Děkuji za sledování a uvidíme se příště. Čaute.